bitcoinovej kanál zdravý kicom. Žiaden kickom ani sitcom, streamujeme tému krypto. Na majku je Firo aka BTC King bro. Hlavná téma bitcoin pre neznalcov veľký prínos. Naši fans si zrolia indoor, pijú pivko. Nasávame info z Lambo, zatiaľ parknem pri dom. Povíhať, že mať nikto, Elon Musk tweetuje mimo. Verte dipy, inač budú zožraté veľ rybou. Všetci plačú, keď je bitcoin drahý, keď sú zlavy, plačú tiež. Zapni radšej Coinespresso a užívaj si krásny deň. Aj keď občas za prší, prebrodíme sa. V krvi nepodliehaj panike, krypto trh sa rád vlní. Ideme jazdu ako roller coast. Mám tu poctu žiť túto dobu, repovať túto slohu. Chceme len stekovať sa to všetkým, nepôjdeme do hrobu. V obehu len 21 mega coinov, nečakaj bonus. Práve naopak, zo pár mega je už navždy fuč. No coinery plačú, vraj to celé kryje vzduch. Nevadí, že vo Fede a ECB si idú brr. Medzi časom BTC si ide hore hrr. Satoshi, ako si zmenil chod, sloboda na dosah, verím v to. Nech to bol hoci, kto je hero, zločinec pre debilov. Bacha, typci v sakách, riešia ako nás nasrať. A zatiaľ anonymizácia zrastá, mada faka. Otvor LN kanál, nakupujú kicom a vešope. Knihy z Vegy, šalka, kava sa nevypije sama, nie. Neotálaj, to čo minieš, dokúpiš hneď späť. Pozdravujem Vexlakov a prevádzkarov ATM-iek. Nie je nás veľa, ale o to viac sme ceny. Early adopter, zak súčasť viery, nasrad na ceny. Sme tu pre iné veci, osveta, adopcia, neprepich. Kto ide cestou zbohatnutia, môže rovno odísť preč. Bitch. Tak si trader, ok man, nebo gambler. Zniž tu paku, likvidácia zaklopená dvere. Burza na poplatkoch, konto zožere jak Pac-Man. Pome DCA a na dôchodku štrngame si sekt, yes. Zdarec přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po 14 dnech potkáváme v náš pravidelný čas úterý 20.00. Ano, přátelé, omlouvám se, posledně to nebylo, protože děti, nemoci ze školky, znáte to. Ale jsem zpátky, snažil jsem se to vynahradit aspoň tím videem, co jsem vydal. Každopádně bereme to jako takový, jako velikonoční prázdniny, ale každopádně jsem zpátky. A na úvod bych rád řekl, tak jak jsem poslouchal ten song, ten song je fakt dobře napsaný, protože v něm je jako všechno. Všechny takové ty cenové pumpy a ten rollercoaster. A tentokrát jsem si všiml, že vlastně na začátku i tam se i zpívá jako žádnej kikom ani sitcom, streamujeme tému krypto, jo. Tak ten kikom, to jako, to je skutečně moje prokletí. Teď se mi to zase stalo, že v jednom rozhovoru, pokud nevíte, o čem mluvím, tak se to brzo dozvíte zřejmě, ale prostě sem tam se stane, že i lidi, co mě třeba nějakou dobu už znají a někde o mně mluví, tak stejně jim ten kikom tam pořád jako nějak proklouzne, jo? Třeba jako typický Czech Cloud, jo? Ale stane se to jako různým lidem velmi často vlastně. To je jedno, to je moje prokletí, to je v pořádku, já se z toho nic nedělá, naučil jsem se s tím žít. A vy se každopádně už brzo dozvíte možná, jak ta přezdívka vznikla. Protože jak víte, nebo pokud nevíte, tak jsem to slíbil, že to řeknu, až budu mít 100 000 odběratelů, vždycky se mě to někde ptá, vždycky někam dojdu do podcastu a ptají se mě, jak to vzniklo ta přezdívka a já vždycky říkám, neřeknu, řeknu to až všem na streamu, nebo v případě v nějakém videu, ale zřejmě to asi to řeknu spíš na nějakém streamu, že? Aby to bylo jako, aby tam byla ta živá reakce. Dopředu říkám, že budete zklamaní. Ona ta historka k tomu vlastně jako není moc vtipná a proto už jako rovnou dopředu jako nastavuju vaše očekávání velmi nízko, protože jak se říká, zklamání to je jenom špatně nastavené očekávání. Takže to já vždycky říkám manželce, vůbec to nefunguje, mimochodem vždycky říká, se s tebe, ty jsi mě fakt naštval a říkám, za to jsi zklamaná. No trochu jo. Zklamání to je jenom špatně nastavené očekávání, jo? Tak pozor, jako moc to fakt nefunguje, když třeba nevyklidíte myčku. Takže tak manželka jako očekává, že přijde domů a něco bude hotový, jo? Jakože třeba, hej, tak já jsem si myslela, že aspoň třeba tu myčku vyskládáš. A říkám, zklamání to je jenom špatně, ne, nebije mě zatím, ale chápete. No nic, a Gordy se ptá, jestli už bude flippening. Myslíš Solana Ethereum? To je docela možný docela brzo, no. Ale ten hlavní, na který všichni čekali, ten teda pravda úplně nevypadá. Ale my se na to na všechno dneska podíváme. No, přátelé, kolik je tu lidí? 753. To jsem tak zhruba čekal, že v okamžiku, jako jak se ten růst zase zastaví, trošku se to stabilizuje, Bitcoin kol 65, to je nuda, že? To je v podstatě, jak kdyby to bylo za nula. Je? Tak ona i ta návštěvnost na těch streamech zase nebude taková přehrátá. Je? Ale já to chápu. Slavili jsme all time high nový, pak vlastně další a další. Teď jsme se brutálně propadli, brutálně. Asi o nějakých jako 16%, nebo kolik je to dneska.
No a už zase Bitcoin umřel samozřejmě. Ne, já vím. Prostě není to tak atraktivní, jako když Bitcoin roste. Nicméně, k čemu jsem se chtěl dostat, nebo jaké je téma dnešního streamu, cenové modely. Taková jako moje trošku úchylka, přiznám se, a každýho možná, nebo spousty lidí bych řekl, rovnou dopředu říkám, dneska čisté šarlatánství, jo? Není to tak, že bych vám ukázal kouzelný cenový model, který 100% funguje. Ukážeme si dokonce různé cenové modely, které se snaží predikovat cenu Bitcoinu do budoucnosti. A pravda, jako baví mě to. Musím vám říct, že jestli lidi se často ptají, prostě proč já dělám třeba ty takzvané šarlatánské analýzy. A mě to jako baví. Mě baví čpárat do toho grafu, spoustu z vás to baví. A taky bych řekl, že to, co uvidíte tady u mě na kanálu, co se týče TA, tak neuvidíte nikde jinde. Což je otázka, jestli dobře nebo špatně, ale řekl bych, že to dělám jinak, jo? Že tam kreslím trošku jiný věci, zaměřuju se možná, jo, já některým těm věcem, co ukazují techničtí analytici, já jsem toho nakoukal spoustu, takže já zhruba vím, o čem oni mluví, ale některými věci mě přijdou vlastně tak překomplikovaný, že někdy paradoxně funguje ta moje hloupá šarlatanská analýza. Ale co budeme my dneska řešit, jsou různé cenové modely od různých lidí, kteří se právě snaží z nějakých historických dat typicky té ceny, se snaží jako kdyby predikovat tu cenu do budoucnosti. To mě taky baví. A ten nejznámější model, který si tady trošku zopakujeme, jenom aby jsme se do toho dostali, je Stock to Flow od známého Plana B, který to mimochodem teďka trošku předělal, aby mu to zase sedělo. On ten Stock to Flow model je docela i hodně citovaný Seyfedinově Bitcoinovým standardu. Vždycky dostávám sekec od Dušana. Od Dušana, který tady nevím, jestli je tady v chatu, který neprodloužil kupon na slevu na CryptoByte, tak hned jsem ho teďka sprcal, poslal jsem mu zprávu, že si lidi stěžují, že to nefunguje, tak přátelé, kdybyste si chtěli koupit slevněný ticket, vstupenku na CryptoByte, tak už ten slevový kupon, co najdete v popisku, už zase funguje. Co jsem to chtěl říct? No, takže cenový modely. Baví mě to a je to vždycky, já bych řekl, že víceméně v vlastně u každého aktiva nebo u čehokoliv, co se nějak obchoduje, to samozřejmě určuje jenom jedna věc a to je to setkávání nabídky s poptávkou. Ale jako, pojďme si říct, že jako je zábavný, když se někdo snaží do budoucna predikovat, kolik by to mohlo stát a budeme se podívat, jak to dělají a proč to tak dělají. A co já jsem objevil nedávno, před tak měsícem, možná dvěma, spíš tak měsícem a půl, tak jeden z těch nových účtů, co teďka hodně vyletěl, je Fred Krueger. Už jsem ho tady ukazoval mockrát, berte ho taky s rezervou, jako každýho na Twitteru mimochodem. Jo? On je v podstatě 100% orientovaný na cenu, on nic moc jiného neřeší, ale pokud chcete jako hopium, tak ho tam dostanete. A on vytáhnul, a vlastně nevím, kde na to přesně přišel, ale našel cenový model, který se jmenuje Power Law, Bitcoin Power Law, jo? Že je nějaký vlastně jak to říct, zákon síly, ale tak bych to úplně nepřekládal, protože tam se pracuje s mocninou, která vlastně v angličtině jako je power, jo, ten exponent nebo mocnitel je vlastně jako to power. No a prostě oni nějakým způsobem hledají právě ty mocniny v tom, jak roste cena, v závislosti na tom vlastně, jak dlouho Bitcoin funguje, ale našli to power law i na růstu adres, na hash rateu. A přijde mi to jako zajímavý, neříkám, že byste se na to teďka měli jako dívat a řídit se podle toho, nebo podle toho třeba tradovat, tak to by bylo úplný bláznoství, ale pojďme si říct minimálně, že je to taková jako novinka, kterou my si tady probereme. Já jsem to už před časem trošku nastudoval, dneska jsem si na to sedl jako hodně, tak jsem jako koukal na to jako zhruba, jak by to jako mělo fungovat. Je to pořád trošku šarlatánství, protože my samozřejmě nevíme, jaká bude poptávka po Bitcoinu v budoucnu. Nicméně, jak říkám, je pěkný si to sem tam tak jako namodelovat a snít, kdy teda se přiblížíme k tomu vysněnému milionu za jeden Bitcoin, nebo aspoň tomu 100k. Každopádně, ano, jak píše Kryptofan, Bitcoin bude za hodně, a to je pravda. Nebo jak říká Dan Steigerwald, nevím, kolik bude stát, ale bude stát za to. No, a Kicome, okomentuješ i to, že české banky začaly prodávat ETF na Bitcoin? No, to se dalo čekat. Já jsem to čekal třeba do 2 let a ono už je to tady. Ale upřímně, já nevím, o který začali. Jo, jako nevím to.
Nesledoval jsem to, nevím, jestli už to, nevím, která to má, ale je to možný, že to v těch nabídkách jako přibude. Což je, ano, mocniný zákon. Děkuji, Tome. Tomáš to napsal, že to Powerlay je mocniný zákon. Jsem nevěděl, jsem to, se to snažil nějak sám přeložit, ale takhle to bude asi nejlepší. Hoši, začíná tady být docela horko v tom studiu, jako. To, jako ono se fakt jako oteplilo, já jsem tady dneska skoro netopil, nebo jenom chvilku, a teď jak jsem si vzal tu flanelku, ona je teda docela lehká tahleta, a ještě pod tím mám tričko, a pustil jsem si to světlo, jako já nevím, co tady budu předvádět příští týden, protože má být 26 stupňů. 26 stupňů v dubnu. Nech ti nejebe. To si nepamatuju, kdy se naposledy. To si možná nepamatuju nikdy, jakože možná na konci dubna, že by bylo jako tepleji, ale jakože příští týden, chápete, bude něco jako 9. dubna nebo něco takového a bude 26 stupňů. Já, zapneš klimu, ne? No, to, já jsem si ho odvezl na chalupu, protože to bylo tak, my jsme se tady kdysi složili na to, na tu klimu, aby se mi dobře přes léto streamovalo a příští rok já jsem řekl, že už přes léto streamovat nebudu, protože prostě si přes léto dávám pauzu, že jo. Tak jsem si to odvezl na chalupu. takže díky za klimu a možná ho dovezu zpátky. Uděláme to jinak, jo. A vzhledem k tomu, že příští týden bude 26, v podstatě začíná léto, tak já už v podstatě si pomaličku můžu dát pauzu. Zase odjede někam na dovolenou. Konec konců, když jsem naposledy odjel na dovolenou do Malajzie, byl jsem měsíc pryč, tak Bitcoin připsal asi 20 tisíc nebo 15, no vlastně jo, jako hodně, že jo. Takže možná by mu to prospělo, jo, i vám. Když zase odjel a zase jako, jak bude růst, tak já se zase vrátím, jo. Sledovanosti budou pěkný, všechno bude v pohodě. A je tady 1000 lidí, tak je to v pohodě. Hele, poměrně zdlouhavý úvod, kde jsem stejně klasicky nic neřekl. Dneska nemám ani žádný šilování ničeho, půjdeme asi rovnou na věc, jo. Respektive, podíváme se, co jsem si tady pro vás nachystal. Úvodní keci jsou za námi, to je jenom takový to, rozumíte, přijdete po 14 dnech, tak se potřebujete zase nějak uvíst, tak se tak jako synchronizovat s tou komunitou. Jo, tak to máme za sebou, šarlatanská analýza, za chvilku se na to podíváme, cenové modely, to už jsem víceméně uvedl, myslím, že to nepotřebuji dál rozvádět. Jak říkám, ten stěžení bude ten mocniný zákon, Bitcoin Power Law, podíváme se, jestli skutečně takovéhle věci v Bitcoinu fungují a vlastně celkově tam probereme 4 různé predikční cenové modely, bude zábava, bude velké šarlatánství, kdo podle toho bude tradovat, jeho věc, ale jako je to sebevražda. Mně spíš přijde jako zajímavý se podívat, mimochodem ten Power Law jako cenový model, mně vlastně přijde, že kdyby to podle něho vyšlo, on je jako vlastně docela realistický, jo, jako on je z nich jako vlastně nejmíň bullish, takže by vlastně mohl vyjít, ale otázka je, jestli na základě toho, že je to jako nějaký zákon, nebo na základě toho, že je to úplná halus. Každopádně, potom si dáme Coinespresso Live, Sam Bankman-Fried dostal 25 let od soudu, takže to projdem, Fake Toshi má utrum. Já jsem tam chtěl napsat, že má zmražený účty, ale nevešlo se mi to tam, protože pak by se to nevešla ta moje hlava. A podíváme se na to, jak Blur, a asi se to má číst Blair, ale strašně mi to taky nejde přes pusu, jak Blair zničil trh s NFTčkama. Velmi zábavná story z Twitteru, zaznamenal jsem to tam před pár dny, kdy to sdílel Dominik Stroukal, který se většinou jako zdržuje něčeho takového, ale taky měl potřebu si jako kopnout do NFTček. A já to cením, Dominiku. Já to cením. A já, někdo mě tam označil, nebo to na mě vyskočilo možná samo, ale mám pocit, že mě tam někdo označil, tak já jsem samozřejmě přispěchal se v tom smutku a v těch slzách shitcoinerů jsem se přišel vykoupat a načetl jsem, o co tam vlastně jde a ten tweet byl hrozně vtipný, protože byl plný takových jako slzíček, tak já jsem se tam koupal a sprchoval a trošku jsem to jako nastudoval, takže se na to podíváme, jestli Blur zničil trh s NFTčkama. Takže, to je asi všechno a konec konců pojďme rovnou na tu šarlatánskou analýzu. Mohl bych to nějak uvíst, že? Jak bych to mohl uvíst? Na to nemám grafiku udělanou, ale aspoň dáme, mohli bychom dát třeba gong. Tak pozor, jdeme na to. Přátelé, já jsem si tam už snad minulý týden nakreslil tohle, což je teda taky šarlatánství, protože jsem v tu chvíli na to neměl ani dost bodů, abych to tam nakreslil, ale řekl jsem si, to bych nebyl já, jo? Takže budeme spolíhat na to, že tam bude třeba takovýhle triangle, stoupající trojúhelník, o kterém... Ano. Nalejme si čistého hopia, přesně tak. Děkuju moc za donaty, zase klasicky, jak dojedem technickou analýzu, nebo co to tady vlastně dělám, tak si to projdem, jo?
Za mě, no, budu se trošku opakovat z toho videa, ale jestli tady probíhá nějaká konsolidace, tak jenom dobře, protože, jak jsem říkal mockrát, byl to šílený run, minimálně tady ty dva legy nahoru nemáme vůbec ničím moc jako podpořeny, takže pokud to teďka tady konsoliduje, jenom dobře, jenom dobře. Pokud se tady stvoří ještě navíc ten trojúhelník a já si ho tam zatím nechám, protože jenom jsem ho tam tak načáral, v podstatě na základě, no, to vychází na základě tak jako jednoho bodu, jo. Dobře, kdybych to vzal třeba i s těma knotama, tak bych si tam jako pro sebe obhájil i dva nějaký doteky, jo, takhle. A jasná rezistence nahoře je nový all time high, který je cirka 74 tisíc dolarů. Takže za mě ideální scénář, pokud to tady ještě nějakou dobu skonsoliduje a pak tahle ta formace jde spíš nahoru. Pokud by šla dolů, tak vám to pak řeknu, že šla dolů. Ale uvidíme, jo? Necháme to být. Já chci jenom říct, kolem půlení, a schválně jsem si tam zase naznačil do toho grafu všechny půlení, většinou to období je trošku volatilnější pro Bitcoin, protože se na to jako spekuluje, co bude, kdy to proběhne, co to udělá s trhem, jo? Protože mimochodem jedna věc, pro nás je to takovej ten bullish okamžik, který budeme slavit a budeme to zapíjet tady na streamu, doufám live, ale myslím si, že jo, já už jsem se zavázal, že i kdyby to bylo ve 4 ráno, tak si prostě vstanu. 4 ráno přemýšlím, to by byl tak asi jako nejhorší čas. No 3, jo, kdyby to bylo ve 2 ráno, tak to nepůjdu spát. Když to bude v 5 ráno, tak budu spát třeba do 4, ale co chcete dělat, když je to třeba ve 3, ve 4, to by byl úplně nejhorší čas. Jak to teďka mimochodem vychází? Tady na mém oblíbeném GoPro pohledu tu ukazuje 17 dní, ale bohužel tady ten graf je tak pitomej, že on stejně neukazuje, kdy to je, ale já jsem si nainstaloval Janasův doplněk a jak se to jmenuje? Bitcoin Widgets na iPhone a ukazuje to 20. dubna 16.17. To by bylo dobrý, protože to 20. dubna to je sobota, takže vy určitě nebudete nikde venku s rodinama, že jo, prostě třeba no, jak trávit prostě víkend jako normální lidi. Vy budete sedět u mě u streamu, a prostě celá rodina bude sticha a budete se dívat na stream, kde budeme čekat, až proběhne vlastně tady dole, až jako ten jeden blok skočí sem, jo? Protože tak tráví slušní bitcoineři halvingovou sobotu. Teda my nevíme, jestli to vlastně bude sobota, jo? A z těch aktuálních výpočtů to tak vypadá, že by to jako mohla být sobota 20. Jestli to pak dopadne, je samozřejmě otázka. Nicméně jo, to budu streamovat a u čeho jsem to začal? Začal jsem u toho, že pro nás je to vlastně jako to, že budeme oslavovat, a to si tam všechno řekneme, že ta monetární politika v tom Bitcoinu funguje, že je nastavená, nikdo s ním nic neudělá, každý 4 roky se ten příliv těch nových Bitcoinů vlastně zmenší na polovinu, a to si tam všechno řekneme, ukážeme si ten kus kódu, všechno si to zase projdeme. Vlastně to bude trošku takový opáčko, protože jsme to dělali před 4 rokama. Ale je to taková, pro nás je to prostě taková oslava toho, že ten Bitcoin je nějak navržený, že to funguje, že je čím dál zácnější, že se zase zmenší to jeho stock to flow, ač to zřejmě nemá žádný vliv na nic, ale prostě stane se zase jako vzácnějším aktivem, jo? Ale představte si, co to znamená pro ty těžaře. Pro ně je to úplně temný den, protože oni těží a teď jako z ničeho nic na těch mašinách začne padat půlka. Pokud teda netěží altcoiny nějaký, který směňují do Bitcoinu, jo. To vím, že prostě kluci třeba dělají, že jo, StubiMineru nebo prostě jiný firmy. Teď se mimochodem bavím s jednou firmou, s Galosoftem, taky mají nějaký jako altcoinový stroj. A to je jedno. Prostě pokud nemáte altcoinový stroj, máte bitcoinový stroj, zabezpečujete bitcoin, což jako za mě je nejvíc taková ta cesta jako to go, no tak ale je to stejný, jak kdyby ten den jste těžili jako zlato a najednou vám začaly vyjíždět ty vozíky s polovinou toho zlata a vy máte furt stejný náklady. Takže pro minery je to těžký období, jo? Protože oni se na to musí nějak připravit a teď jako budou profitabilní na téhleté ceně i po tom halvingu, protože budou prostě produkovat o polovinu míň té věci, jo, toho Bitcoinu a nosit na ty burzy nebo na OTC markety jenom půlku toho, co předtím. S tím, že vlastně jako náklady jim zůstanou stejný. Takže pro ně je to těžký. Proto v tom období taky často dochází k tomu, že třeba mineři se často jako hedžujou, hodně třeba prodávají už předtím, aby měli nějaký kapitál na to, nebo
No zkrátka, aby to v pohodě přežili, jo. Často taky dochází jako k manipulaci, nebo ne manipulaci, ale ke změnám toho hashrateu, protože třeba ještě se snaží napojit nějaký mašiny, jo, aby to ještě vytěžili, a naopak prostě po tom půlení ten hashrate může spadnout, protože se tam objeví spousta mašin, které už nebudou profitabilní, tak se prostě odpojí, takže nám ten hashrate může spadnout, jo. Prostě to období tady z tohohle pohledu, z pohledu toho miningu, nebo prostě to období toho půlení pro ten mining je složitý, a pak se vám to propíše právě třeba i do ceny, jo? Protože se tam dějou různé takovéhle věci, různé to hedžování a tak dále. No a já jsem se chtěl podívat, a pojďme se teda vrátit na graf, čili půlení mám tady naznačeno teďka aktuálně na 20. dubna, mimochodem nějakou dobu jsem to měl označený špatně, někdo mě na to upozornil v komentářích, takže za to děkuju, jsem to měl pořád posunutý někam jako do půlky května. Nicméně, když se podíváme na BLX, to je dlouhodobý graf Bitcoinu, tak tady vidíte, že nás čeká teda toho 20. dubna. A trošku si to zarolujem, máme to na denních, tak. A vždycky si tam čmárnu. Tak, podíváme se na poslední půlení, který bylo, myslím, někdy kolem 11. května 2020, takže tady máte ten covidový dip. Jo, tady se všichni polekali, to byl brutální den. Já jsem ho popisoval mockrát mimochodem ten den, ale já jsem zrovna, protože mě se 3. března narodili děti, 2020, já jsem ten den byl v porodnici a ani jsem si toho pořádně nevšimnul. A mimochodem, když jsem z té porodnice odcházel, tak už to bylo dokonce trošku skorigovaný. A říkal jsem si tenkrát, jo, jako, ty vole, jako, mně se narodili děti, covid do toho, teď všichni budou nasraní, ti fanoušci, jako, do čeho jsem je to navezl, to se propadlo, jo, tady v rámci pár dnů o 50, skoro 60%, když jste vzali trošku víc dnů, tak se myslím dostanete na 60, no, 61, 2. To bylo tvrdý docela. A ještě nás jako čekal ten halving, který nikdo jako moc nevěděl, co bude. No to bylo jako, to vlastně když se na to vzpomenu, tak z toho mám takový divný pocit, no, to bylo, ale tak byl ten covid, jo, tím bylo poznamenaný všechno, ale já jsem měl fakt jako takovej strach, jako co bude, jo, nic jsem neprodal, ale tenkrát jsem ani nic nekupoval, protože v té době jsem na to už jako neměl další peníze, teď ty jako děti se narodily, jako bylo to zajímavý. Doteďka si pamatuju Johnnyho Smetáka, nevím, jestli jsem ještě chodí, ale Johnny Smeták mě tam kdysi napsal, fanoušek nějaký, že jo, napsal, že měl ordery na nějaký 4000 nebo něco takového, že se mu to vyplnilo, že je úplně jako skvělý den. Tak z toho zase měl jako radost, no. Každopádně, když se podíváte, tak těsně před půlením tady bylo jako, rostlo to, teď jako takový ti škarohlídi říkali, to je jenom spekulace na půlení, ono se vám to propadne. A ono se to skutečně jako propadlo den před tím, jo, a všichni, tak jako máme po srandě. Takže taky velká volatilita před půlením, jo, a ono to tady vypadá jako taková svíčička, ale ono to bylo taky 20%, nebo 19%, jo. A hned potom po půlení to vyrostlo a zase spadlo a zase jako nic. A tady přišla moje oblíbená taková jako, neříkám, že úplně God Candle, byla to taková God Candlet, taková svíčička, ale ona to jako dostala tady do toho pásma vlastně jako 10 až 12, pak tady byl teda God Candle zpátky, no a tady už to potom jelo, jo, a když se podíváte potom jako co to dělalo, to byla sranda, no. A mimochodem to mám asi na logaritmickým teďka, takže ono to mimochodem s tím dneska budem hodně pracovat, s tím logaritmem. Takže schválně, když to vypnu, ten logaritmický, tak to bude vidět ještě líp. Jo, tady máte ten covid dip, dobrý, tady jsme to nějak přežili a v okamžiku, kdy tady se to dostalo na těch 12, tak takhle to vypadá na tom lineárním grafu. Jo, tady někde kupovala Tesla, to je prostě, to byl brutál, no. Takže tady jsem chtěl jenom ukázat, že ano, někdy kolem těch půlení to může být volatilní, konec konců kolem toho posledního bylo. Takže jdeme dál, podíváme se na další půlení. Zase to uvidíme tady. Jak to vypadalo tady, jo? Na půlení. Spekulace k půlení. Propad. A kolik byl tady tento? Jo, kolik byste si tipli, že je? Protože on zase vypadá svíčička, že? Ale když ho změříte, minus 30. Tady je mimochodem vidět, když potom takhle jdete do minulosti, že fakt ta volatilita toho Bitcoinu klesá. Že ty výkyvy třeba jednodenní byly daleko větší. Jo, že ano, dneska si prožijeme 20% korekci, ale vlastně to trvá několik dní a je to takový jako meh. Jo, takže
tady máte jako 30% v podstatě během dvou dnů, třech. Jo? 30%. A potom to jak proběhlo, to půlení, OK, nic se moc se nedělo. A aby ti lidi se ještě víc polekali, tak dalších 25 dolů, jo, nebo 26. Takže ano, prostě kolem půlení je to volatilnější. Můžeme se podívat ještě na to první půlení. Zase, aby jsme tam vůbec něco viděli. Jo, to už se totiž pohybujeme v částkách jako kolem pár dolarů. Tady máte půlení. A tam během prvního půlení Bitcoin stál 12 dolarů. A taky, máte tam, dobře, asi měsíc taky jako brutální spekulaci, možná to taky už jako jelo kvůli půlení, i když co já vím, jako od těch OGs, protože já jsem tenkrát v Bitcoinu nebyl, tak OGs říkají, že se to moc neřešilo, jo, jakože prostě lidi se tak jako bavili o tom, jestli to vůbec proběhne a jestli to proběhne v pohodě, takže těžko říct, jo, protože to byl ten Bitcoin fakt strašně mladý, měl za sebou nějakou bublinu, jo, která mimochodem ho vzala z dolarů na 32 dolarů a spadlo to tady na 2. To je první jako obrovská bublina, nebo mě byly i předtím nějaký, ale jako řekněme, že byla fakt velká. Teď o ní mluvil mimochodem Styk, dostaneme se k tomu. Myslím si, že on o ní mluvil, že jako tady tihleti lidi to fakt zažili. No a kolik to tady bylo? Tady během snad dvou dnů 50%, jo? Takže když vám někdo bude říkat, že Bitcoin je pořád volatilní, tak jako je, ale ve srovnání s tím, že to předtím dělalo takovýhle parády, tak už je to úplně jinde, jo. Tady to máte zase, 1, 2, 3 svíčky, 3 dny a celý ty, a spadlo vám to o 50%, jo. Takže si představte, že tenkrát borci tady někde v tom mohli držet třeba jako 200 tisíc korun, propadlo se jim to na 100 tisíc, jo. Ale kdo v tom byl nějakou dobu, tak už asi věděl. Mimochodem, když jste počkali 2 měsíce, tak tady to zase začalo, jo. No a z toho je samozřejmě celá ta spekulace o tom, jestli vůbec existuje nějaký 4letý cyklus a že ta zábava začíná po tom půlení a my jako nevíme. Ale myslíme si, že by to zase tak mohlo být, protože sebe se naplňující proroctví v podstatě. Já si tam dám zase ten logaritmický, protože tam tolik uvidíme, ale v podstatě ano, půlení, letíme nahoru, jo, po pár, to ani jsou ani měsíce, jak dlouho to, no jsou to měsíce, ale jako, dobře, když to spočteme přesně od půlení, kdy začíná ta rally tady, jo, 160 barů, 160 dní, a jo, tak jsou to měsíce, je to pořád, že jo, je to pořád 5 měsíců, 5,5 měsíce, no ale fakt to stálo za to, jo. Čili, dobře, i kdyby to trvalo těch 5 měsíců, tak to vychází, tentokrát vlastně vychází úplně stejně, jo, jestli tady to proběhlo 11. května, teď je to 20. dubna, tak to skoro nic neřeší, že jo, to je 20 dnů rozdíl. Čili pokud bychom tedy, můžeme to zahájit vlastně úplně prvním cenovým modelem, bez cenového modelu, nebo ne úplně cenovým, ale je prostě ten klasický 4letý cyklus, jo. Vždycky se o tom tady bavíme, jako funguje to, nefunguje to, no jako zatím to fungovalo. Co to znamená do budoucna, že by to zase mohlo fungovat, anebo taky ne. Jako tam je potřeba říct, podle mě, to v jisté fázi fungovat přestane. Jo, to jako, to je blbost, že to prostě, za prvé, ten vliv toho půlení je čím dál menší, víme, teď jako, teď je to i o nějakých institucích, ETFka, třeba to zase pojede v 4letým cyklu, já bych se vůbec nezlobil, protože by to byl zajímavý podzim a celý příští rok, jo, pro Bitcoin, pro mě, pro Bitcoinový kanál, pro vás, jo, jako super. Ale jako jak dlouho to takhle pojede v těch 4letých cyklech, když už to tam jako všichni vidí, jo? A nebo to bude navždycky takový sebe se naplňující proroctví a vždycky to teda udělá nějaký x násobky každý 4 roky po půlení. No, to se mi úplně nezdá. To prostě v jisté fázi to přestane mít na to vliv. Ale my budeme doufat, že tentokrát to ještě ten vliv mít bude a na podzim už to zase bude sranda pořádná. Ak budu centrální banky zvolňovat, pojde okamžitě. Jarky, to je pravda a to s tím vlastně teďka jako pěkně to tak vychází, že ano, měla by se uvolňovat monetární politika, primárně Fed, všechny ostatní centrální banky jsou spíš jako takové jako, nebo takhle, Fed je jednooký mezi těmi slepými, takže oni ho víceméně jako následují, protože on aspoň je tím jedním okem teda
má tendenci jako něco vidět, možná. No prostě Fed bude, nebo by měl dvakrát rozvolňovat, dvakrát by měl snižovat sazby. Někdo říká i třikrát, je v celku jedno, oni to taky mění od zasedání k zasedání. Nicméně ano, měli by to tam pustit, tu likviditu, a to s tím samozřejmě potom jako umí zahýbat, protože prostě tyhle ty nový peníze někam tečou a často nejvíc tečou, nebo nejvíce to projevuje potom na těch jako risk on assetech, takže i na Bitcoinu, ale i třeba i na akcích technologických, takže takové věci jako... Teďka tomu bude hrát do karet, jo? Co jako tomu celému AI narrativu, možná Tesla, elektromobilitě, nevím, to už to moc nesleduju. Mimochodem, to AI, jo, to je taky jako vtipný, hrozně přespekulovaný. Já jsem jako rád, že už jsem si zažil jak kdyby ty bubliny jinde, protože to AI ne samo o sobě, to jako, možná jsem to tady už říkal, já vidím ten pokrok, to je skvělý, že se dělá, ale bublina to je, jo, jako že teďka každej v uvozovkách idiot, a nemyslím to zlé, vám najednou začne jako nakupovat na Revolutu jako NVIDIA, tak ta NVIDIA se prostě v jisté fázi do bubliny dostane. Už se to stalo mimochodem na té NVIDIA, jo, že ona byla hodně jako v miningu, produkovala hodně těch karet, teď jako těžba kryptoměn obecně, jeli ty karty a všichni kupovali ještě tu NVIDIA a dostala se do bubliny, jo, pak to prasklo. A jako s tím AI podle mě budou praskat bubliny na těch AI věcech, ale to neznamená, že já si myslím, že AI jako celek jako je bublina, ne, aby někdo špatně nepochopil, jo, tak jako v jisté fázi třeba Tesla byla bublina, která praskla, jo, a zase nemyslím si, že Tesla obecně dlouhodobě je nějaká bublina, jo, ale už nevytahujme můj příběh s Teslou, jo, to starý rány už jsou zahojeny, proč bychom do toho sypali sůl? Myslíš, že ještě nastane doba, kdy se vyplatí těžení na GPU? Se tady ptá Ondřej. No, možná se může stát, že přijdou nějaký období, kdy se objeví nějaký coin, ať už jakýkoliv, který bude mít nějaký hype a bude mít smysl na něho třeba na chvilku zapojit ty karty, jo? To je možný, ale jako, že by se vrátila GPU těžba nějak jako ve větším, to si nemyslím. Na Bitcoin už v podstatě nemá šanci se vrátit, pokud jako Nvidia nepřijde s nějakým převratným čipem, který by byl výkonnější než ASIC minery, což jako z principu moc nejde, jo, protože ten ASIC čip je navržený přesně na ten algoritmus, tak to si jako nedokážu představit. Nebo že by někdo přišel s nějakým jako kvantovým čipem, jo, a naše věčná hrozba, která je samozřejmě úplně v plenkách a vůbec ní nemám obavu teda mimochodem, jo. Ale že by se jako ve velkým vrátila těžba na GPUčkách, to si nemyslím, to jako... Jak říkám, možná i teďka, už to moc nesleduju, ale možná i teďka jsou coiny, které se dají jako na levné elektrice těžit na GPUčkách profitabilně. Myslím, že jako jo, myslím, že CryptoGuru by vám řekl víc, Milan. Ten má nějaký ještě GPU rigy, ale má to odstěhovaný někam, kde je levnej proud, ten si to má v Emirátech nebo taky v Paraguaji. A něco těží, jo, něco těží a můžete se spekulovat, že ten coin potom ještě vyroste, ale že by se to nějak vracelo, to si jako nemyslím. Teď jsem viděl rozhovor, ano, moje guilty pleasure, jo, ano, je to tak, někdy sleduju Clash of the Stars, ano, odsuzujte mě, ale je to taková jako nějaká zábava. No a tam je ten žralok, který prostě mně přijde, že má jako IQ třeba jako tak 40, a ten říkal jako, že má firmu, která těží kryptoměny, že já úplně, ne, už tady ti lidi, jestli těží, tak vole, ale jo, jako, no, víte co, to jsem tam, nebo ho někde napsali jako nějakého bílého koně, Bůh ví, jak to je, jo. Co jsem to chtěl, takže ano, prošli jsme ty jednotlivý půlení, pojďme zpátky ještě na graf. Čau, o co jsem přišel, jsi to naplánoval na halving party? Dneska je halving party z BitPerry, že oni to dali na úterý, to mě teda jako, ale tak, co se dá dělat, no. O to tady mám zřejmě míní lidí, no, takže moc děkuju, Kristiáne, že si tak konkurujeme, ne, já to chápu, ty živý akce, to je vždycky jako, to je jasný. A navíc jako ta akce jako taková má kapacitu, kolik tam může být lidí, kolik jich tam dneska je, třeba 300, jo, tak to jsou možná lidi, co tady dneska chybí na to, aby tady bylo třeba jako 2000 lidí. Žralo pomáhá i s pojištěním, investováním a půjčkama. To je vlastně jako, to je můj člověk, jo. Já kdybych chtěl poradit s jednou tady z těch věcí,
pojištění, investování, půjčky nebo těžba kryptoměn, tak bych šel rovnou jako za žralokem. To je člověk od pohledu tomu jako rozumí, jo, naprosto evidentně. Ty vole. No nic, co k tomu grafu? Zpátky na ten náš klasický, na Coinbase. Nic, no podívejte se. Za mě ideálně konsolidace, jak říkám, kolem toho půlení, to může být zkrátka volatilnější, i kvůli těm minerům, nějaká spekulace, Bůh ví, co ti investoři v těch ETFkách, jestli oni vůbec jako tuší, co to nějaký půlení je, takže tohle všechno jsou takový jako nějaký proměny. Co mě přijde zajímavý poslední dny, samozřejmě, ETHBTC, tam se to začíná lámat, už je to pod 0,05, ale jako nepřichází tam... To by tam musela přijít nějaká fakt jako bomba, aby to tady fakt jako asi proletělo, jo? Že by se to úplně zhroutilo. Já jsem si celou dobu myslel, že v okamžiku, když se to přiblíží těm úrovním jako i té psychologické 0,05, že to tam jako psychologicky nebo psychicky ti lidi jako nevydrží a prostě tady to jako rupne ten graf, jo. To se úplně neděje, on jako není, jako takhle, dost možná se takováhle věc stane třeba jako v květnu, nebo až bude úplně jasný, že třeba to ETF-ko nebude. Je pořád nějaká šance, že bude, to by tam by se to určitě zvedlo. Pokud vím, tak ti dva z Bloombergu, Seifert a Balkunas, prej říkají 25%, jeden z nich je teda nakloněný s tím, k tomu, že je to ještě míň, ale chtěli se prej zhodnout, tak říkají 25% šance. Druhá věc je, že lidi, kteří se o to tolik nezajímají nebo nesledují třeba ten poměr, je zajímá jenom tohle. Je zajímá cena Ethereum vůči dolaru. Jo, já když lidem říkám, jako proč pořád držíš to Ethereum, oni říkají, že to pěkně roste, jo, teď se to sice skorigovalo, ale vlastně podobně jako Bitcoin. Což jako v podstatě poslední dva roky dozadu jako není pravda, ale oni nesledujou ETHBTC a když se jim snažím vysvětlit, že tady vlastně už dva roky proti Bitcoinu prodělávají, tak oni to prostě tak nevnímají, protože vám řeknou, Ethereum se propadlo, ale pak stejně rostlo jako Bitcoin, což není pravda. A já vím, že spousta z vás taky má pořád jako problém tenhle ten graf číst, jo, ale dobrý přirovnání jsem četl na Twitteru, že někdo říká, proč byste něco měřili, jak to roste vůči lentilkám, jo, tím myšleno americký dolar. My samozřejmě sledujeme ten primární poměr Bitcoin USD jako s dolarem, protože ano, dolar pořád je jako světový standard na to, čím měříme hodnotu, jo, protože si dokážeme představit, co za ten dolar si zhruba koupíte, nebo korunu, nebo euro. Prostě s tím jsme nějak obeznámení. Ale jako ta metafora je taková, že proč se zajímat, o kolik stojí Ethereum vůči dolaru, když nás primárně zajímá jako samozřejmě vůči Bitcoinu, protože ten argument je, koupil jsem si nějaký altcoin, ať už Ethereum nebo něco jiného, protože si myslím, že to poroste rychleji, nebo prostě vydělám na tom jakože víc, když s tím začínáte, než přepnete do toho bitcoinového mindsetu, vydělám na tom víc těch fiatových peněz, než na Bitcoinu, jo? A to se mimochodem jako vlastně špatně tady pozná, protože neustále musíte srovnat BTC USD a ETH USD, ale když se podíváte na ETH BTC, tak je vám to hned jasný, protože pokud jste si koupili Ethereum třeba někdy v roce 22 a spekulovali jste na to, že poroste rychleji, tak to dlouhodobě není pravda. Jo? Dokonce jste, tady kdybyste koupili top za 0,08, tak jste vesměs jako o 40% níž. Jo? Prostě, když kdybyste byli v Bitcoinu, jestli si rozumíme. No, takže co teď? No, jak říkám, tady to je pořád stejná věc. Já vím, že jsem s tím už asi otravnej, takže to nebudu moc protahovat. Tady to zkrátka skáče někde. Ono taky to není jedna úroveň, ono je to spíš takový klaster. Jo, je to něco. Nikdy to není jedna úroveň, jako jedna cena. Je to tady ten klaster. A otázka, jo, jako když se na to podíváte, ono, já myslím, že i slepej by tam viděl, že jako nějak jako technicky tady je nějaká úroveň, kde pod tím nic moc není, tady by se to mohlo chytat na 0,045 a potom zase jako dlouho nic, jo, takže uvidíme dominance, to je taky spíš taková konsolidace kolem 54. Trend podle mě jasnej, já tady budu souhlasit, jak se jmenuje ten týpek, co dělá Cryptoverse? Benjamin Coven tam vidí z nějakého jako střednědobého horizontu, to znamená třeba do půl roku nebo něco takového, bitcoinová dominance 60%, jo? Si myslím já. Takže to jsme prošli všechno, co jsem vlastně chtěl. Bitcoin, jasně, tady je teda jenom ve zkratce, přátelé. Sledujeme tuhletu a tuhletu.
konsolidace, výstřel nahoru, nebo konsolidace a tady se to propadne dolů a pak bychom řešili, co dál. Jo? Pak by se to tady zachytávalo někde na těch úrovních, jako kolem těch 60 tisíc, psychologická. To budeme řešit, až to nastane, až nám to ten trojúhelníček propálí. Zatím tam není co ke komentáři. Co bych tak ještě okomentoval, co by vás zajímalo? Dáme nějaký shitcoiny? Ne. SNPčko nám pořád v podstatě roste, to je víceméně každý druhý den nový all time high, takže toho, kdybychom se drželi, tak by to bylo dobrý, Nasdaq taky dobrý, jo, jako je to ten, kromě toho, že se blíží ta rozvolněná politika Fedu, budou volby americký, oni neradi nechají padat ty trhy před volbama, takže jak kdyby so far so good, tak, Litecoin se tady někdo ptá, vy chcete vidět takový utrpení, ale to si musíme dát LTC, BTC. O, tady je velký růst. Po několika dnech velký návrat Litecoinu. Hoši, podívejte se. To je čistý brečení už několik let v podstatě. Já jsem několikrát potkal kámoši, který to furt drží a říkám, proč to furt držíš? Ne, tak já si myslím, že by se to jako mohlo vrátit třeba až na $100. A to je přesně ten problém, jo. Já nevím, kolik to stojí v dolarech. Ono to stojí třeba $100 mimochodem, ono už to stojí $100. On mě říká možná něco jako 150, já si to nepamatuju. Ale to je přesně to, co vás jako nemá zajímat, jo. Vás má zajímat tady ten graf. Vůbec ten dolar, neměřte to v lentilkách, jo. Prostě. Co, to je bekot, to je brečení, několik let brečení od roku 2019, možná ještě díl, jo, víceméně od roku 18 to jde jenom dolů vůči Bitcoinu. Proč byste to drželi? Jakože tady spekuluje, taky jsem to měl, já jsem to držel strašně dlouho a Pepa Tětek říkal, to už půst, jako, a já říkal, víš, Pepo, třeba to vyletí, pak jsem to prodal mimochodem někde tady a samozřejmě to vyletělo a všichni se mi smáli, jaký jsem idiot, no a pak to teda šlo úplně jako zase do kopru, jo, takže to jako... A neuvěřitelný je, že ty to pořád držíš, kryptofane. Proč? To je čekání na zázrak. Kolikátý to dneska je na CoinMarketCapu? 19. No a to je jako, když si vezmete, že to je už jako úplně k ničemu a nikdo to na nic nepoužívá, tak je vlastně naprostý zázrak, že je to furt 19. To je vlastně... Když já mám Litecoin rád, tady píše Radíme. Já jsem je měl taky, ale je potřeba si prostě přiznat, kdy enough is enough, protože Litecoin bylo to první, co jsem si koupil v roce 2018 na konci za nějakých $90, takže mimochodem teďka bych byl o $10 výš, jo, za těch x let. Já jsem ho teda viděl mimochodem mezi tím už stát třeba $400, jo. A nevím, možná jsem ho, jako hele, prodal jsem to nakonec do Bitcoinu, takže dobrý. Asi, jako kdyby Bitcoinově jsem na něm prodělal, v tom smyslu, že kdyby si tenkrát koupil Bitcoin, byl bych na tom líp. Dolarově jsem na něm určitě neprodělal, takže to je jako dobrý. Ale, jako to je brutální, jo, když si vezmete, že v tom roce 2017 na konci já jsem to kupoval za $90 a teď to teda stojí 100, 106, to je strašný. A přitom je to pořád jako 19. největší kryptoměna, to je příšerný. Takže, no jako jak chcete, že jo. Podívejte se, mě potom něco zbylo, nějakých posledních pár Litecoinů a šel jsem a koupil jsem si na Alze AirPods Max. Ty bych si normálně nekoupil, protože si myslím, že jsou předraženy, ale protože fakt fungují dobře v tom jako Apple ekosystému, jako s MacBookem a tak. A zvuk mají jako dobrý, to zase jo, jsou trochu těžký, jak jsou hliníkový, ale prostě jsem si říkal, mám tady posledních pár Litecoinů, měl jsem toho třeba už za 15, jako to byl nějaký zbytek, já jsem většinu switchnul do Bitcoinu a měl jsem nějaký zbytek, bylo to třeba 14-15 tisíc, říkám, toto si koupím a koupil jsem si sluchátka, jo, tak to tak taky udělejte, věřte, nálezu něco si kupte, jako takhle, vaše věc, vaše rozhodnutí, ale pane bože, když se podíváte, dáme si třeba jako weekly graf, jako vy na tomhletom grafu, já vím, že tady nejsme na kanálu jako technické analýzy a že jsme tady šarlatáni a hlavně teda já, ale vám se to jako líbí, tady ten graf? Jak je to v tom Ivánku, kamaráde? Vám se to jako líbilo? Jak on to tam říká? V jaké souvislosti on to tam říkal? No prostě, co s tím? Jo, to je hotový. Protože ho lidi ještě používají. Hele, ta platební funkce funguje, ale pokud jako Litecoin chcete s ním platit z nějakého důvodu, protože máte třeba rádi on-chain platby a nevyhovuje vám z nějakého důvodu jako Lightning,
tak držte ale všechno v BTC a když jdete platit, tak si teda switchněte přes... Ale jako to, ono tohle postrádá smysl v tom případě, že stejně budete dělat on-chainovou platbu bitcoinovou, jo? Jo, vám se ten fotbal jako líbil? Takže vám se ten graf jako líbí? Co na něm zhledáváte tak pěkného, že byste ten Litecoin drželi dál? Jakože vaše věc. Kryptofane, ale to je teda zklamání. Protože já jsem si o tobě myslel, že ty jsi maximalista a tady mi píšeš, že Litecoin tvoří asi 2% zvyšek mám v BTC. I ty 2% je teda overexposure, ti říkám, jako na long term holdings, ale možná jsi ho kdysi koupil fakt levně. Bitcoin Matoxa používá často kvůli poplatkom. OK. Kicome, máš pořád ve znělce QR kód na LTC? Máš pravdu, teď jste mě dostali. Teď jsi mě dostal 23 mlhs. Mám, no, a víš proč? Protože jsem línej ju předělat. To je celý, jo. Já mám v tomhle takovej hodně bratříčkovský přístup, že nechytejme na to, co se daří. On mi tam stejně nikdo už nic neposílá. Ani to nedělejte, jo. Na ten QR kód Bitcoinovej samozřejmě můžete, to je pořád moje adresa. Já už jsem potom začal používat teda jinou, když jsem uměl napsanou. Ten QR kód je vlastně pořád původní v těch videích. A mně se prostě... Jo, já jsem totiž přemýšlel, co tam dám místo toho. Já jsem to chtěl mít jako... Ale víte, co tam dám? Dám tam vlastně, já tam můžu dát LNURL, jak kdyby lightningovou. Já už jsem nad tím kdysi přemýšlel, akorát, že s mým uzlem byly nějaký trably, ale vlastně bych tam mohl dát nějaký LNURL třeba na Anycoin, protože to bude fungovat vždycky. Jo, víte co, aby zase nebyl nějaký problém s uzlem, a pak to nikam nepřišlo. Vlastně ona by se nevystavila faktura, ale... No to vymyslíme, já to vymyslím s Gordym. Gordy, to vymyslíme. Gordy. Jde udělat k tobě, jak mám teďka udělaný e-shop, že já to mám samozřejmě teďka na Gordyho uzlu, jo. Protože mi to zajišťuje prostě... Dáš tam jakoukoliv například kicom@bitlify.com, OK. A k tobě, respektive jako k tobě na uzel, ten... Dobře, Gordy, vymyslíme to. Dobře, děkuju. Dáme tam. Ano, je to ostuda, samozřejmě, že je to ostuda. Mám tam pořád Litecoinovou, ale takhle. Ten Litecoin, já se za něho úplně nestydím. Jo, jako v pohodě už ho nepoužívám, když tam něco přistane, tak bych to prostě utratil nebo hodil do Bitcoinu. Ale jako řekl bych, že to je jedna z takových těch jako docela honest kryptoměn, no, i když jako nevím, jaké byly ty záměry Charlieho Lee původně, když to spustil. Mě to, jako já jsem to kupoval tenkrát kvůli tomu, že mně to přišlo, že ten Bitcoin už je prostě drahý. Klasika. No hele, úplně, určitě jsem to už tady vykládal. Prostě jsem přišel, Bitcoin stál 10 000 dolarů. Já jsem v té době asi jako neměl na to, aby si koupil celý za 200 000 korun. Nebo mi to prostě přišlo moc za to dát jako za jednu věc. A chtěl jsem, byl jsem hamty a mohl jsem si jako za relativně málo korun koupit docela hodně Litecoinu, že jo, protože jeden stál asi 2000 korun. Tak prostě šup dávej, že jo, prostě celý mince. A klasický přemýšlení, když ten Litecoin půjde tržní kapitalizací na to, co Bitcoin, tak já budu mít vlastně hodně peněz, jo. Což je samozřejmě klasika, je to, nedělejte to, nefunguje to, a pak to dopadá tak, jak to dopadá tady na grafu, jo. Klasika, jo. Lidi si kupovali XRP, protože co kdyby ten jeden, já jsem to nemyslel, ale tak, že by jeden Litecoin šel na to, co stojí Bitcoin, ale vlastně jak kdyby děleno čtyřma, protože já jsem myslel, že půjde na stejnou kapitalizaci. A zatímco Bitcoinu je 21 milionů, tak Litecoinu je 84 milionů, tak jsem si říkal, půjde na čtvrtinu toho, co stojí Bitcoin. Srovná se to, což je samozřejmě nesmysl, jo. Pre mě byl drahý i Litecoin, proto jsem kupoval Doge. OK. Já jsem to tak mal u Solany. No, ale jako, zase, kdo jste tu Solanu fakt koupili a vystřelila vám, dobře pro vás, jo? Mně vždycky lidi píšou na Twitteru, že jsem z toho hrozně solty. Přátelé, fakt nejsem a fakt vám to přeju. A dokonce, já se budu opakovat, jo, ale mě fakt nevadí, když někdo mi řekne, a říkají mi to lidi, které bych to neřekl, že třeba vezmou 10% a půjdou jako gamblit a řeknou, hej, víš co, já vím, že to gamble, ale půjdu tam něco dám a jako když tak to projedu. A říkám, no dobře, jakože za mě ne, já to dělat nebudu, ale nemůžu říct, že jsem to nedělal, jo, prostě dělal jsem to. Gamblil jsem na shitcoinech, ale teda ještě jako doby v době, kdy jsem si myslel, že můžou něco přinést. Ale dneska, když někdo přijde a začne mi vysvětlovat, tak jako, že tohle to bude dělat tamto a tohle je budoucnost, tak to mě nezajímá, to jsou prostě blbosti pro mě. Ale přijde mi daleko víc legit, když někdo řekne,
kicome, já vím, je to gambling, tady pustím něco do nějakých meme coinů a třeba to něco udělá. Tak jako, pojďme si aspoň teda ale přiznat, že je to gambling, jo? A pak vám teda, jako nepožehnám vám, ale řeknu, OK, tvoje peníze, ale nebudu se s váma hádat, protože chápu ten záměr. Je to prostě pro mě to samé, jak kdybyste šli do kasína. A to se tady opakuju, to jako znáte, ten můj přístup. Já gamblím šibu, teda už jsem ji po roce prodal. Podívejte se, jako nesouhlasím s tím přístupem gamblovacím, na druhou stranu, když už se vám to povede, zamkněte si nějaký profit do Bitcoinu a pokud nemáte ještě bitcoinový mindset, tak teda třeba jako do korun, OK, ale zamčete si to, co jste do toho třeba dali a pak si tam třeba roztočte ten zbytek, jo? Dělejte si, co chcete. Já jenom prostě nebuďte hamížní a nesnažte se tam udělat tisící násobky, protože většinou tyhle účty končí nulou, jo? Případně ještě jako úvěrem v bance, což je úplně jako nejhorší. No nic. Klasicky se tady rozkecávám, ale to už můžu zavřít, tohle taky můžu zavřít. Ještě pár věcí, klasicky tady vždycky gamblím na losech. USA Prey poslala strašný ranec Bitcoinu ze Silk Road na Coinbase. Ano, četl jsem, Prey vzali nějakých 30 000 Bitcoinů a asi to, nevím, jestli to poslali na Coinbase nebo už to střelili. Možná spekuluje se na to, že se to teprve prodávat bude, takže nevím. Vojta Stren, mám u tebe force close poplatky asi za stovku. Dostanu se k těm donatům, přátelé, dostanu se k těm donatům, jenom ještě projdeme ty ETFka. Začíná být ta tabulka fakt malá, nicméně za včerejšek máme odliv, čistý odliv 85 milionů. Řekl bych not great, not terrible. Prostě přiteklo třeba do BlackRocku 165 milionů, Fidelity 44, což by byly relativně dobrý čísla, to máte v součtu 200 milionů, plus tady nějaký drobásky, ale klasicky nám to tam prostě kazí ten grayscale, za který opět jako, nedá se tomu přátelé říct jinak než výtok. Je to prostě výtok 300 milionů, já vím odliv, ale chápete, grayscale, prostě to už bude navždycky podle mě jenom výtok. Takže spíš negativní den, nicméně nic dramatického, možná se tam spekuluje na tom, že americká vláda bude prodávat bitcoiny ze Silk Road, nevíme, je mi to úplně jedno, jestli je to nějaká krátkodobá volatilita, tak to je zkrátka něco, co jsme si tady zažili tisíckrát. Takže to by byly ETFka, nic moc jsme se vlastně jako nedozvěděli, nebo není to jako kdyby nic dramatického, ale já jsem tady měl ještě, jo, jasně, tady je to jako na grafu, vidět, že po těch jako super zelených dnech tam byl ten červený, ten předminulej týden, potom zase ten minulej zelený, pak bylo zřejmě volno jeden den, který oni mají volno, mají volný to pondělí, ne, to už se obchodovalo, takže mají asi volno v pátek, tam byly jenom 4 obchodní, ne, 25, 26, 27, 28, 25, 30, no jeden den měli taky volno. Takže prostě zkrátka po nějakých dnech tam zase máme jako červenou svíčku, asi nic dramatického. Chci vám doporučit, teď úplně vlastně jako takový off topic, ale víceméně jsme jako dokončili tu šarlatánskou analýzu, opustíme grafy. Chci vám na Czech Crunchy doporučit tenhle rozhovor, je to podle mě skvělá dvojka. Nevím, jak je napadlo dát zrovna tyhle dva dohromady, ale podle mě je to vlastně skvělý meč. Pavel Rusnák, čili Styk ze Satoshi Labs a Alex Pilař, který byl tady u mě taky na streamu. Dnes už investor, řekl bych, vysloužilý manažer. Ježíš, ten by mě hnal. Ten by mi dal facana za vysloužilýho manažera. Náš oblíbený bitcoinový boomer a bývalý šéf DHL a taky dneska teda investor i do nějakých startupů a tak dále. A zkrátka, tihle dva se potkali v Czech Crunchy, super rozhovor, poslechněte. Já musím říct, že to furt nemám doposlouchaný. Je to mám jako, že to mám rozposlouchaný, ale hrozně mě to bavilo, akorát jsem pak už neměl často doposlechnout, takže doporučuji, mrkněte na to. Dva bych řekl vlastně jako velmi podobné pohledy na věc, přitom jako z rozdílných, řekněme, oborů. No a pak tady mám, přátelé, dal jsem si tady záložku na takovou komerční vsuvku.
Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, nebojte se, bude to velmi krátké a velmi rychlé. Já jsem před pár lety založil Patreon, který dodnes slouží jako jeden z finančních pilířů fungování Bitcoinového kanálu. V poslední době jsem se hodně zaměřil na to, aby tam moji podporovatelé našli ještě více hodnoty a výhod, než jen hřejivý pocit z toho, že podporují tenhle můj Bitcoinový cirkus, který vaše přítelkyně a manželky obtěžuje už přes 5 let. Čili k věci. Proč byste si měli můj Patreon platit? Nově tam totiž najdete celý, neskrácený a necenzurovaný epizody podcastu Tech Guys z rodiny pořadu Talk TV. Pravidelně se tam objevují akce a slevy s mými partnery, například 10% sleva na Trezory, až 300 štosáků na štosuj.cz, sleva na nákup u mě v e-shopu a navíc každý, kdo se přidá jako posádka na naší cestu ke Kilu, dostane po 6 měsících tuhle krásnou výšivku jako upomínku. Na tom nižším týru, jakoby na té levnější úrovni. A na tom vyšším týru, který se jmenuje Mission Specialist, dostanete takovouto krásnou kšiltovku, která má stejnou výšivku, akorát je tam napsaný Mission Specialist. Mimochodem Patreon umožňuje zaplatit členství na celý rok dopředu s 10% slevou. A pokud toho využijete, získáte ještě navíc mou deskovou hru. Úplně zdarma. Což vám ušetří 600, za který se standardně prodává. Tento rok navíc dojde ke zdražení Patreonu, což se ale netýká těch, kteří ho v tu danou chvíli už budou platit. Těm cena zůstane navždy stejná. Navíc jednou za 3 měsíce dělám exkluzivní stream jen pro svoje patrony, na kterých často řešíme témata, které třeba nechci, aby byly úplně veřejný. Různé zákulisní informace, soukromí věci, drby. Povídal jsem tam třeba o tom, jak jsem byl na večeři s Michaelem Saylorem. True story. Takže já jsem seděl přímo naproti toho Saylora. Říkám, ne, co tady teď asi s ním budu vykládat, doufám, ty vole. Taky tam čas od času děláme soutěže o hodnotné ceny. Mimochodem hned na dalším streamu v červnu budeme soutěžit o Trezor Model T. Sem tam se tam taky objeví exkluzivní videa, který nevydávám veřejně a těch výhod je a bude ještě daleko víc, ale poslední věc, kterou chci zmínit je, že Patreon je prakticky jediný místo, kde jsem vám dneska schopen odpovědět na nějaký váš dotaz. Já v tuhle chvíli dostávám desítky zpráv denně z Instagramu, Discordu, Twitteru, Facebooku, na mail a popravdě já už drtivou většinu musím ignorovat, protože bych chtěl celý den nedělal nic jiného, než odepisoval. A to nejde. Já to musím nějak filtrovat. A proto jediné místo, kde vám do 48 hodin odpovím, je právě Patreon. Za těch pár let tam navíc vznikla naprosto skvělá komunita lidí, která mě v tom, co dělám, chce podporovat. A já budu moc rád, když se k nám připojíte. Díky moc a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau. Tak. Vy jste se totiž na to video nepodívali, já jsem ho natočil, dal jsem mu jako, a přiznal jsem mu, že je to jako novinky na Patreonu a to má 8000 zhlídnutí. Já jsem si říkal, tak, dobře, OK, jak chcete. A teď to do vás budu tlačit na každém streamu, jo. A já vysvětlím vám to. Na těch streamech já nemám zapnuté reklamy, jako když se tady jako povídáme, já jsem samozřejmě rád, že posíláte jako donaty, nicméně jako nemám zapnuté reklamy, ty se zapínají až potom, když tam dávám reklamy jako na záznam a v okamžiku, kdy tam bude tahle ta reklama, tahle ta jako moje na Patreon, tak tam ta reklama nebude, já ho tam prostě vyhodím, jo, takže jsem rád, že jste to přežili, není to dlouhý, nikdo tam psal, že to dlouhý, má to 3 minuty. Já si myslím, že to se jako dá, že když máte jako reklamní blok v televizi, že je delší, výrazně delší a navíc tam není váš oblíbený influencer. Takže děkuji za pozornost. Dvě věci. Cesta ke Kilu, CZ by měla fungovat, ale nefunguje ZTTPS. Já jsem si to pořád ještě nefixnul, kluci mi to už říkali mockrát a já si to neumím udělat tam sám, v té administraci VEDOSu to totiž nejde, protože já nemám koupený hosting, já mám koupenou jenom doménu a tam potom nemáte tu zprávu toho HTTPS, takže já budu muset napsat, nebo k tomu potřebuju hosting, nepotřebuju k tomu hosting, ne? Jako mám doménu, cesta ke Kilu CZ. No, chtěl bych to fixnout, akorát to nejde v tom adminu, já jsem to tam hledal. Já budu muset napsat na podporu VEDOSu, ať to spraví nějak. Prostě já k tomu nemám hosting, jo, chápete? Kdybych měl hosting, tak to tam jako nějak namrskám, ale bez toho hostingu... No, hosting mám u VEDOSu, ale k jiným doménám. Chápete, já mám u nich jenom nastavený, že cesta ke Kilu se přesměruje sem. A vidíte, funguje to, bude na chleba. Bude na chleba pro děcka. Proto to dělám. Já to zkusím. Vygeneruj sílec encrypt certifikát.
A kam ho, ale tam mám nahrát, jak tomu nemám admin, chápete, jak tam přijdu a tam je prostě jenom, já tam mám redirect. Já se s nima poradím, jo? Buď se poradím s Gordym, se svým CTO, anebo tam napíšu na Vedos. No, tam jde o to. No, musím to fixnout. Napíšu na podporu. Já jim napíšu. A to je, víte co, vždycky říká, jak to, že to nemáš ještě řešit? Hoši, já říkám, že furt něco řeším teďka. Do e-shopu jsem přidával zboží, ještě ho nemám, ještě mi bude další zboží v e-shopu, taky ještě nemám přidaný. A ještě jednu věc jsem vám teda chtěl říct tomu Patreonu, jo? No vidíte, už to jede, jo? A to jsou přesně ti lidi, co se nepodívali na to video a těm já to tady musím nasolit prostě na tom streamu. Tak, ale děkuju, že jste to přišli, jsou to 3 minutky. A každopádně jsem vám chtěl říct, že jsem... Včera jsem napsal, na mém Patreonu nyní najdete seznam Top 10 Secret Gems, altcoiny s největším růstovým potenciálem pro tento bullrun, kde vidím příležitosti. Jsou to především tokeny ze sektoru gaming, L2s, modulární blockchainy a RWA. Ještě jsem zapomněl samozřejmě AI coiny a nějaký jako NFTčka na Bitcoinu, tam taky jako přibudou. Připojte se k nám zde cesta k nule.cz. Samozřejmě, přátelé, byl to apríl, pár lidí to nerozklíčovalo, což mě docela překvapilo. Ještě když tam dám jako cesta k nule, kterou mimochodem někdo normálně zneužil a kopil si to, což by mě nenapadlo. Mohli byste si říct, co mě to si zněl podchytit. Někdo se ti tam normálně vesral, někdo jako zhodl Bitcoin.cz, si to koupil a přesměroval si to sem. Tak jako, OK, aspoň tam není žádnej scam. Beru to trošku jako takovou malou hajzlovku, že někdo zneužil teda, ale dobře, beru, jako OK. Měl jsem si to koupit, ale mě by nenapadlo, že kvůli tweetu si musím kupovat ještě doménu, rozumíte? Mohl jsem tam dát přesměrování třeba na nějakého českého influencera, kde mám jako pocit, že skutečně jeho Patreon může být cesta k nule, ale neudělal jsem to, protože jsem nechtěl být toxický a hlavně se mi to ani nechtělo řešit. A podívejte se, někdo mě vyhmátl a dal si tam svůj hodl Bitcoin.cz, jo? Já mu tady ještě navíc jako teda dělám reklamu. Ale chtěl jsem říct, přátelé, to je jedna z věcí, kterou u mě na Patreonu nenajdete nikdy. Jako to tam prostě nebude. A upřímně řečeno, kdybych to udělal, ty peníze by z toho byly. To jako, řekněme si upřímně, že kdybych to jako chtěl půlnout, tak já si myslím, že na ten Patreon bych za jeden den dostal další třeba 100 lidí. Udělal bych tam tier, jmenovalo by se to jako třeba Crypto Kokot, jo, nebo něco takového. A normálně bych řekl, kluci, tady přesně jedeme, s 1, 2, 5% portfolia budem teďka jako vybírat nějaký shitcoiny a budem jako gamblit, jo, a budu vybírat tady z těch sektorů, kde si myslím jako, že budou lidi, že přijde retail, tak prostě gaming, ať tomu nevěřím, L2s, modulární blockchainy, RWA, v těch sektorech to jako společně budem vybírat, ale to není můj styl, jo, to jako, ale řekněme si upřímně, že bych ty lidi tady našel a jako do jisté míry bych to asi uměl i nějak okecat, nebo jako nějak obhájit, že bych jako řekl, podívejte se, kluci a holky, pořád jsem Bitcoin maximalista, ale řekněme si upřímně, že jako najde se hodně nějakých nových retailových oveček, který naskáčou na tyhle ty narrativy. Takže pojďme ty narrativy hledat a pojďme tam nahnat prostě všechny tady ty lidi, a pak jim to jako nahážem na hlavu. Jo, nebo takhle bych vám to úplně neprodal. Asi bych teda jako řekl něco jiného, ale prostě ne. Spousta lidí by byla na mě samozřejmě naštvaná, úplně právem, protože já se té své message jako nechci zprotivit. Moje cesta je Bitcoin maximalismus, já si myslím, že je to jako poměrně vlastně jednoduchá cesta. Spoříme si do Bitcoinu, jestli chce někdo hledat nějaký jiný příležitosti jinde, to je jeho věc, není to moje věc, jo. Peníze bych na tom zarobil ale spoustu lidí bych nasral a sám sobě bych se hlavně jako nemohl podívat do očí, takže prostě peníze nejsou všechno, jo. Jako to je, ten, já si za tím statementem vlastně jako stojím a za tím svým postupem taky, ač vím, že mi tady vlastně unikají nějaké jako příležitosti, kde bych jako, tady bych jako mohl vytěžit, ale přijde mě rozumnější vám na Patreonu prostě nabídnout epizody Tech Guys, slevy na Trezor, slevy na štosáky, slevy do obchodu, snažit se hledat benefity jinde. Ale je totiž, když se tam někdo řekne, jo, ten Patreon máš slabý, jako ty bys to tam měl bušit, jako ty bys tam mohl dělat daleko víc peněz. Mohl a i vím jak, ale sám bych si musel jako nablít do ksichtu, jo? Takže chápete.
A když už jsme u toho, tak jsem vám to teda tady objasnil, takže ne, na mém Patreonu skutečně nejsou shitcoiny, nenajdete je tam, nebudou tam, toto byl apríl, pokud to stále ještě někomu nedošlo. Ale já myslím, že jako většině lidí samozřejmě došlo. A já jsem chtěl ale přečíst, a samozřejmě děkuju všem patronům, kteří mě podporují, protože, jak říkám v tom videu, je to jeden z finančních pilířů pro tenhle ten kanál. Je to taky cesta, která dost možná povede k tomu, že snad jednou bude nový studio. To jsem mimochodem patronům slíbil, že jim musím natočit, v jakém stavu ten sklep je. Takže očekávejte, že řekněme, mohl bych si dát nějaký termín, abych to dodržel, že? Do konce dubna patronům natočím video, a to je možná důvod, proč se k nám přidat, natočím patronům video, v jakém stavu je ten sklep, kde já bych chtěl mít tu studio a objasním, na co se tam vlastně jako čeká, co jsou další kroky a jestli je to vůbec realizovatelný. Ale mám v plánu a doufám, že se to povede, v následujících jako pár letech, nevím, jak dlouho to bude trvat, jo, jakože já si myslím, že je to takové jako rok a půl ještě trvat bude, než by to tam jako mohlo být. No, to je, já to řeknu v tom videu, vy uvidíte, jaký jsou tam problémy, jo, nebo kde je ten problém, nebo proč by to mělo trvat tak dlouho. To totiž není to tak, že přijdete, něco opravíte a můžu streamovat, to tak prostě není, je to sklep. Se všema prostě problémama, co sklep má, primárně vlhkost. To si tam právě všechno řekneme. Takže do konce dubna patronům natočím aktuální stav sklepa, projdeme si to, bude to nějaký jako one take, kde já to jako projdu, vysvětlím vám ty problémy a řeknu vám, jak bych chtěl, aby to tam vypadalo. Jo? Sklep tour, ano. Mimochodem v rámci té sklep tour bych vám mohl ukázat i sklad bitcoinového kanálu jako e-shopu. Zkrátka uvidíte celý takový jako zákulisí toho, jak funguje v některých ohledech tenhle ten kanál. A tohle to, já tam běžně o tom jako mluvím, když děláme ty streamy, pak tam bude ještě soutěž. No nic, konec šilování, připojte se samozřejmě cesta.cz, musíte to napsat bez https, protože to nefunguje, protože jsem idiot, jo? Nebo když dáte patreon.com/bitcoinový kanál, nebo najdete link v popisku. Končím s promováním. A Kub lodní kontejner to vyjde levněji. A kam ho dám? Jo, tady jako do parku, nebo rozumíš, no? A co jsem to chtěl říct ještě? Jo, ty donaty. Zdravím tě, Kristiáne, na Halloween party, vidím tady super chat. Takže, Roman M, ten blesk a intro top fakt vejde do dějin. Děkuju. A vidíte? Funguje to. A přesně tak, vejde do dějin. David Patera posílá, děkuju za donate 5000 satoshi. David Patera posílá 100 by the dip, přesně tak. Jirka Šrámek posílá 49 korun, ahoj. Já tě taky zdravím, Jirko, ahoj. A Matěj posílá 35 tisíc satoshi, děkuju. Nalejme si čistého hopia na zdraví. Přesně tak, konec konců. Musím si dolít. Zdravím z El Salvadoru. Wow, posílá tady Puff Triple X posílá 6481 satoshi. Frame posílá 5000 satoshi, test uzlu, funguje, děkuji. FF posílá 5000 satoshi, slyšel jsem, že bude včera časový test na Bitcoin, bude 1 nebo 3 roky jako u akcií. Řešili jsme posledně na streamu, je možné, že bude, pokud bude, tak bude 3 letej, to znamená držení Bitcoinu 3 roky bys musel, ale je to ve fázi, kdy nevíme, neprošlo to sněmovnou, nevím, jak to dopadne, ale nějaký šance tam jsou už pro příští rok, začalo by to platit 1.1.25. Robert, budu o tom informovat, jak budu mít další info. A musíte samozřejmě sledovat všechny videa až do konce. Robert Netolička posílá 200, děkuju. Kano posílá jen tak 5000 satoshi, děkuju. Kristian Čepčar zdraví z Prahy, z Halving Party, zdravím vás na Halving Party, zdravím vzácné hosty a Vojtu, mějte se tam v Praze blaze. Děkuju, Kristiane. Ayumu posílá 120 korun, respektive 7777 satoshi. Serus můj, už je pár rokov, čo jsem si pustil prvýkrát, robíš to super, mám tě rád. Děkuju. To mě těší. Malíř Krása, zdravím pane, možná by se mi hodila potom tvoje pomoc, až dokončím studio, možná nějaká výmalba za Bitcoin by mohla proběhnout, a myslím si, že prostě by pro tebe teda hodně z ruky, ale uvidíme. Každopádně děkuju Lukáši za 5000 satoshi. Radek Bartoníček posílá 49 korun.
Odhaduju, že při halvingu tu bude 3500 sledujících. A já nevím, kolik bylo lidí na posledním halvingu, byly to nějaký tisíce, tam bylo hodně lidí. No, to by mohla být dobrá party. Ještě kdyby to vyšlo jako na toho 20. dubna, protože ten den má někdo narozeniny a nemyslím Hitlera. Jo? Ježišmarja, to nemůžu ani říkat na těch streamech mimochodem. Jo? To zrovna tyhle ty slova jako ten algoritmus fakt jako nemá rád. No prostě, víte kdo? Jo? Já bohužel mám teda jako narozeniny ve stejný den, no. A ještě teda Carmen Electra. To jsem taky zmínil v nějakém videu. Kde jsem to skončil? MC Banger posílá 500 toši. Kup drž, z něj heslo věčné, v Bitcoině najdem šťastí, je nekonečné. Přesně tak. Dominik, děkuju. Dominik posílá 5000 toši. Viděl jsi poslední video Boba Lukase? Neviděl, ale Bob mě teda trochu sere, protože zaprvé jsem si myslel, že on je bitcoinový maximalista, což teďka někde řekl, že není, a že sleduje i Ethereum a tak. A dobře, OK. A pak teda ještě Bob Lukas vydal nějaký svoje NFTčka na Bitcoinu, zřejmě, který jako oslavujou tu čtyřletou cestu. Takže to mě zase jako, to zase bylo, to je vždycky zklamání tady u těch lidí, no. Ale jako, OK. Ale nedíval jsem se, ale tak jako u toho čtyřletého cyklu už nevím, jestli tam ještě co zkoumat, jo, ale jo, mám ty videa docela rád, mám docela příjemný hlas, podívám se na to, děkuju za tip. Daně bohu za dnešní omšu z premeny klesajícího ETH do rastoucího BTC. Daně bohu, aha, 9138 satoši, děkuju. Vojta Strnad, mám u tebe force close poplatky asi za 100. Vojto, já se omlouvám, ano, muselo to proběhnout. Kdybychom se někdy někde viděli, tak máš u mě minimálně pivo nebo dvě za to kilo. Omlouvám se. Ale dobře to dopadlo, já jsem z toho peníze vytáhl. Takže dobrý. A děkuju Gordymu samozřejmě, že jsi mě zachránil. Klasicky. Nepovím posílá 5000 satoši. Ukaž nám S&P BTC, ať víme, zda se nezbavit BTC, když by měl S&P větší gainy. Ano, a správně, i S&P nemůžete samozřejmě měřit v lentilkách, že jo? Děkuju za donate. Honza posílá 237 korun, myslím, že je 15 000 satoši. To byl vtip, já se těšil na konečně kvalitní obsah. Já už nevím, na co reaguješ, ale skoro všechno, co řeknu já, není vtip. nebo je? To se ovšem nikdy nedozvíme. Veni Vidi Vitale posílá 80 korun, 5151 satoši. Honey Badger Support, díky za tvou práci, já taky děkuji za support. Přemek Vavroušek, 155 korun, 10 000 satoši, zdravím a přeji vše dobré a chválím Vexl tým, v posledních dnech jsem tam hezky provexloval. Okay. Bart posílá 6666 satoši, děkuju Barte, nevím, jestli je to ten Bart, co je na Islandu, jestli jo, tak tě zdravím, kamaráde, zase se tady zastav, dones nějaký islandský pivka, který nejsou tak dobrý jako český, ale jsou exotický. A mi posledně, co počkej, mi Bart donesl nějaký ale, nebo něco, to bylo docela dobrý. No, ty jejich lágry nejsou nic moc. A tím nemyslím jako lágry. Myslím jako ležáky, jo? Ježišmarja. A nemyslím lidice a ležáky. Nic, končím s humorem, dobrý. Duchař posílá 7777 satoši. Co takhle stream o různých platebních serverech a možnostech pro biznesy pomocí BTC? To bych si musel nastudovat. Ale může být taky zajímavé. O různých platebních serverech a možnostech pro biznesy. OK. Napíšu si do poznámek. Nástroje. To je docela dobrý téma, možná na nějaký stream, no. Radim Šafář posílá 5000 satoši. Zítra píšu na Vejšce zápočet z makroekonomie, je to celkem hard. Doufám, že si tady dneska odpočinu. Radime, tak to ti nezávidím, protože já jsem měl kdysi akorát ekonomii pro informatiky zápočet za jeden kredit s Fuchsem, který k nám chodil z SF, ten tě z toho dost možná bude zkoušet, nevím, je to možný, ten chodil k nám na informatiku, ta zkouška byla těžká k prase, odpovídala tak jako nějaké mikroekonomii a vzdal jsem to, jo? A proto dneska můžu dělat bitcoinový kanál, který se ekonomie nijak netýká. jo, Fuchse mám taky a měl jsem ho i na mikro, no vidíš to. Tak jo, tak ho nepozdravuj. Myslím, že stejně pan toho absolutně se bude netušil, protože k nám chodil jenom jako, to byla přednáška jenom, to vůbec netuší.
Tak, máme zpoždění, jdeme na ty věci. Jdeme na, přátelé, na naše hlavní téma, a to jsou ty cenové modely. Já teda jenom připomenu, že ten zřejmě nejznámější, který jsme tady sledovali, a já na něho mám dokonce video, kdyby vás zajímalo, tak vyšlo už na konci roku 19, vidíte to, jak dlouho to tady táhnu, v podstatě má nějaký 4 roky a 4 měsíce, něco takového. Stock to flow a půlení Bitcoinu, jo, tady už jsme se na to půlení taky připravovali, těšili jsme se, já jsem vypadal celkově tak jako svěžeji, i když nevím, člověče, ukaž to břicho, teďka, je to tak na stejno, že? Dobrý, tak jako dobrá zpráva je, že nejsem jako výrazně tlustější po 4 letech a ty vousy se mi tady teda mimochodem nelíbí, to mám teďka lepší, nebo to je úplně stejný? Ono je to takový, že jak těch ti chlapi jako zrajou do krásy, jak se mi tady udělal prostě ten šedivej, jo, takový jako, chápete, jakože, že je to takový víc, a to je jedno. Tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Takže, a tady by bylo dobrý srovnání, jo? No. No zkrátka, krásný. Nebudem to přehánět, ale... vypadáš tam podvyživeně? To si to jako úplně nemyslím, no. No to je jedno, to jsme se na tom úplně zasekli. Takže kdyby vás zajímalo dopodrobna trošku... Kdyby vás zajímalo dopodrobna stock to flow, tak... Do Bitcoinu a do... Tak na to mám video. Myslím, že to vám vysvětluju docela dopodrobna. Každopádně tam taky říkám, že ten problém toho stock to flow, že prostě nepočítá s nějakou budoucí poptávkou. My zkrátka nevíme, jaká v budoucnu poptávka po Bitcoinu bude. My víme, jaká bude nabídka, a to, co ten model řeší, je právě to, že on ho tady upravil, ale já se na to ještě podívám, ale v podstatě ten základ toho stock to flow modelu je, že máte nějaký stock, to znamená jak kdyby tu zásobu, kolik toho Bitcoinu aktuálně je. My víme, že dneska je ho nějakých asi, já nevím, 19 milionů cirka, nebo už 19,5, ani nevím. Přátelé, kolik, zase blikla kamera, to je potvora, ale udělala to dneska poprvé, že jo? Já jsem totiž ještě nenahrál ten nový firmware, to jsou takový ty klasické věci, co odkládám, no, HTTPS na těch svých doménách a blikající kamera. A radíme, ano, je to tak, ani mi to neříkej. Moment, teď jsem se klasicky zasekl zase na něčem, co jsem nechtěl, takže ano, ptám se vás, kolik je teďka Bitcoinu vytěženýho. Mně se to nechce hledat, vy mi to tady hodíte rychleji do toho chatu. Uděláme to tak, jak vždycky dělá Agreus. Chat, kolik je Bitcoinu vytěženýho, kolik je zásoba teďka aktuálně? No to vám to teda ale trvá. Co je? 19, a tak je to přes 19,5 milionu už. 19 milionů 671 463 Bitcoinů aktuálně. Jo, čili my víme přesně, jaký je stok, jaká je ta zásoba. To tady konec konců teďka prostě vidíte, je to přes 19,5 milionu a flow je ten přítok, jo? A teď vlastně celý ten model je založený na to, že když se ten přítok zmenší, že cena poskočí, jo? Jakože tady tak, kdyby vidíte, že on to má naznačený tak, že vždycky, kdy máte, tady to jako nějak probíhá, teď to dojde k tomu půlení, tak to jak kdyby vyskočí. A měl to v podstatě tak, že než ten model zase upravil, tak tady tu křivku měl, že to mělo vlastně vyletět na 100k, mělo to ještě přeletět těch 100 tisíc. To, jak víme, se nestalo, on to potom nějak přepočítal, aby mu to zase jako teda zpětně sedělo, takže jako OK. Nicméně vlastně je to pořád tak, že jako pravda je, že to na těch 100 tisíc nešlo, ale i tak jako šlo to na 70, nebo vlastně to na 69, takže zase tak daleko jako s tím nebyl, ale ano, jako ten bullshit spočívá v tom, že vy si můžete projektovat nabídku, jak chcete, když neznáte tu poptávku. Ale zase, když počítáte s tím, že je to nějaký statistický model, tak já to nechci obhajovat, protože si myslím, že on je vlastně, ten model je fakt jako docela slabý. A konec konců už jako je debankovaný, třeba Dominik Strouka o tom napsal celý článek, schytal to hrozně na Twitteru od těch jeho fanoušků. Samozřejmě, že má pravdu, jo? Prostě nemůžete to jako jednoduše naprojektovat podle nabídky. Že ta nabídka je prostě dopředu známá a když to aplikujete třeba na nějaký shitcoiny, tak to prostě nefunguje. Nicméně,
To, co se teda teďka začalo řešit, nebo co já jsem nedávno objevil, jsou ty rozhovory Freda Krugera, nevím, jestli ho tady někde cituje nějaký ten článek. Tady, jo, a kdy Fred napsal, že tenhle ten graf je prostě úplně amazing, jako fantastický, nebo jak to přeložit, jako úžasný, když dostanete vlastně jak cenu, tak čas na log scale, to znamená na logaritmickou osu, tak zjistíte, že Bitcoin vlastně, jak se přeloží, relentless. Relentless. Neúprosně, tak, že neúprosně následuje ten mocninej zákon, power law. Jo? A on tohle to objevil u týpka, který se jmenuje Giovanni, jak se ten týpek jmenuje? To je Bitcoin power law. Created by Giovanni Santostasi, což je, ten Giovanni je bývalý profesor fyziky a člověk, který jako pracoval nebo pracuje s modelama, který vlastně jsou založeny na matematických a vědeckých principech a na základě tady těch principů vlastně on se snaží modelovat cenu Bitcoinu právě na pomocí té mocninné funkce, toho mocninného zákona, tento power law. Dám jde v podstatě o to, že si hraje s nějakýma mocninama, jo? A co je to power law nebo ten mocninný zákon? Já tady mám překlad, abych to nemusel louskat z hlavy. Power law popisuje statistický vztah mezi dvěma veličinami. Říká, že relativní změna jedné veličiny má za následek to, že se změní i druhá veličina, a to proporcionálně. Jedna veličina se tedy mění jako mocnina jiné. Jo? Což zní tak jako, špatně se to představuje, já vám to hned vysvětlím. Prostě v okamžiku, kdy měníte nějakou veličinu, tak na základě ní se zkrátka mění v nějakým poměru i ta druhá veličina, a to ještě na základě nějakých jako mocnin, že je to umocněný, proto je to kdyby power, jo? Tam je to power ne ve smyslu síly, ale jak kdyby té moci, mocniny. Jednoduchý příklad je třeba čtverec, když si představíte, jestli existuje nějaký vztah mezi stranou čtverce a obsahem čtverce, plochou čtverce. Existuje takovej vztah? No samozřejmě, jo. Máte stranu čtverce a když ji umocníte na druhou, to znamená A na druhou, tak dostanete obsah toho čtverce úplně přesně. Jo, to není žádný jako statistický model, to je prostě realita. Pokud chcete objem krychle, tak vás zase zajímá jenom strana té krychle a když ji umocníte na třetí, to znamená ten mocnitel je 3, to power je 3, dostanete objem. No a on se teda snaží napasovat nějakou takovouhle mocninou funkci, doufám, že to říkám správně. Mimochodem, přátelé, jako je to vtipný, já mám státní zkoušku z matematiky, bakalářskou, ale už je to teda hodně let. Mám 4 vysokoškolské zkoušky, všechny za D nebo za E, jo, abych jako tady zase moc jako nemachroval. Já si z toho vlastně jako pamatuju velmi málo, ale jenom bych chtěl jako říct, že tou matikou jsem jako nějak prošel. Bohužel prostě už je to jako hodně dávno a jako už si z toho moc nepamatuju, takže všechny takový ty mocnitelé, mocněnce tady budu klasicky už míchat dohromady, protože to prostě nepoužívám, jo. Ale zase bych chtěl teda říct, že jako nejsem takovej gumídek, že jsem si některýma věcma jako prošel. Říkám, byly to zkoušky matematika 1, 2, 3, 4, pak jsem měl ještě numerické metody a ještě něco prostě, jo. Takže jako úplně gumídek nejsem, ale spoustu věcí už si nepamatuju. O co tam jde? Že on se v podstatě pomocí takzvané regresní analýza zase je, že vy máte jako nějaký data a v podstatě z těch dat se snažíte dostat kdyby k té své původní tezi nebo k té původní funkci, nebo jak popisujou tu regresní analýzu. No prostě máte jako spoustu dat a teď se snažíte jako dopočítat vlastně zpětně, proto je to zřejmě regresní, jako z čeho ty data vlastně mají teda jako vycházet, jo? Snažíte se tam něco dostat. A to, k čemu on se dostal, nebo to, k čemu on se chtěl dostat, je, že vlastně najde funkci, tady tu jako nějakou mocninou, to power law, která by popisovala nějaký vztah něčeho v Bitcoinu vůči ceně. A došel teda k tomu, že ten zákon, to power law, ten cenový model je, že estimated price, to znamená to, co nás zajímá, cena rovná se A krát dny od Genesis bloku, GB, days from GB, na N tou. Jo, to N je to power, to je ten mocnitel, exponent. Takže s tím, že teda
Jasně, estimated price, to je ta odhadovaná cena, nebo to je ta cena, kterou chceme, chceme vědět. A je konstanta, je to 10 na minus 17. V podstatě to tam slouží jenom kvůli tomu, abyste si posunuli desetinou čárku, až vám to vyjde. Vy vezmete totiž dny od Genesis bloku, to znamená dny od 3. ledna 2009, musíte zjistit, kolik je to dnů do dneška, a to umocníte na entou, kde to n je 5,8. To znamená skoro na 6, jo? Na 5,8. Jak na to přišel? No, dle mýho názoru to v podstatě pomocí té regresní analýzy v podstatě to zkoušel tak, až mu to jako vyšlo, jo? A celý to vlastně funguje v takzvaném log-log plotu. Co to znamená? Máte logaritmický graf. A to je graf, který já tady běžně používám, když se právě díváme na cenu Bitcoinu. Já se vám to pokusím vysvětlit, protože to bude aspoň trochu pochopitelný. Máte graf Bitcoinu, jo? Máte graf Bitcoinu, teď jsem si tady s něčím pohnul klasicky. A když ho máte klasický lineární, lepší bude BLX. Máte klasický lineární graf, jo? A vidíte, že vlastně tady máte jako nějaký brutální takovýhle pohyby. Ten graf asi jako všichni znáte, ale vy vlastně vůbec netušíte, co se dělo tady, že tady byly taky vlastně velký pohyby. Vy to tam nevidíte, jo? Protože na tom lineárním grafu to vidět není, protože tady máte nějakou akci mezi 10 000 dolarů a 70, takže je to tam vidět. Tady se vám trošku propíše ta bublina z roku 17, kdy to šlo z nějakých jako, nevím, z 1 000 dolarů na 20 000. A jako hoši, já jsem to zažil, to byla brutální bublina. A tady už to vypadá jenom jako nějaký swing, jo? Jako že se tady nic nedělo. Ale to byl brutál. A to je právě to, že vy nevidíte ty brutály, co byly tady. Jo? To znamená, vy potom musíte takhle jít a konec konců, co, jak se zapíná ten automat, jak je to teďka udělaný. Oni to totiž tady zrušili. Auto. Jo? A funguje to vlastně potom tak, že on vám ukazuje. Ono vám to roste tak, aby vám to v podstatě vykrylo ten celý monitor. Doufám, že to všechno uvidíte. Začne to najednou růst a najednou tam ty pohyby vidíte. Jo? Najednou vidíte, že tady prostě byly. Vás nenapadne, že tady byla nějaká bublina mezi 100 a 1100. Nebo když to posunu, tak tady byla brutální bublina, kdy to šlo jako z nějakých 15 dolarů na 300. A pak tady máte brutální bublinu, kdy to šlo z dolaru na 30 dolarů. To tam zkrátka není vidět. Jo? Když se vrátíte na ten graf, na ten současnej, na tu současnost, tak vám to takhle celý zmenší a neuvidíte to tam. To znamená, že vy to potřebujete překreslit nějak, abyste to třeba lidem vysvětlili. Já to běžně používám i na přednáškách, takže uděláte na TradingView Alt-L, což je logaritmický graf, takže se zlogaritmuje jedna z těch os. Co to znamená? Že tady najednou nemáte jako 1, 2, 3, 4 až 70 tisíc, ale máte to v podstatě, máte tady, tady zrovna to je, teďka to tak vychází tak blbě, ale v podstatě je tady něco jako 1, 10, 100 tisíc, 10 tisíc a tady prostě uvidíte potom ty procentuální pohyby, ty jednotlivý bubliny, jo? Bez toho to tam neuvidíte. Co jsme teda udělali, je, že nějakým způsobem upravujeme v podstatě to, jak se na ty informace díváme a díváme se na něm v tom log spaceu, jo? Na tom logaritmu, protože ta cena za celou tu dobu v podstatě roste exponenciálně. A abyste to viděli, ty pohyby, tak abyste se dostali někam, kde to bude viditelný, tak musíte udělat opak a to znamená ten exponent zlogaritmovat. Doufám, že to říkám správně. Takže to zlogaritmujete a najednou to vidíte. A teď zpátky k tomu, co je to log-log. A u toho log-logu funguje to, že v podstatě ten logaritmus uděláte pro obě osy. Nejenom pro tu cenovou, ale i pro časovou uděláte logaritmus. Jo? Nějakej, o nějakým základu, tak aby vám to pěkně vyšlo. A to, co on dělal, je, že našel vlastně tu funkci, na základě které podle něho ten Bitcoin kdyby roste, v podstatě v čase, a potřeboval to zobrazit tak, aby tam dostal přímku, protože podle té přímky on vlastně ohýbá ten prostor, vlastně jako ohýbá cenoprostor, cenočas, jo, protože na jedné ose má, je to tak nebo ne? Chápete, já to nechápu sám, jo, prostě on, já vám to vysvětlím, ano, on linearizuje.
on se snaží tam dostat přímku, protože na základě té přímky potom dokáže říct, že v daném čase to bude stát tolik peněz. Jo? A výsledek teda je, k čemu on došel, že má teda tady tenhle ten model, k tomu došel tou zpětnou analýzou, tou regresní analýzou, a ta teda říká, že je to A krát dny od Genesis bloku na N-tou, kde N je 5,8. To si můžete celý vlastně spočítat sami. Ale nemusíte si to počítat sami, protože já jsem našel web, který se jmenuje bitcoinfairprice.com a ten to počítá právě na základě toho jeho power law. Jo? Takže si můžete spočítat třeba pro dnešek. Jo? Hele, ještě jednou opakuju. Já neříkám, že tohle to funguje, mně jenom přijde fascinující, že se tím někdo zabývá a že se snaží jako napasovat nějaký matematický lomeno statistický model na cenu Bitcoinu a snaží se to nějak předvídat. A jako pak vám řeknu, proč to v některých věcech nemusí být úplně takovej bullshit. Ne, že bych tomu 100% věřil, to vůbec ne. Beru to jako s velkou rezervou a neberu to vlastně moc vážně, ale za chviličku vám řeknu, proč si myslím, že na tom jak kdyby něco může být, jo. Dáte si do Bitcoin Fair Price, já vám to skopíruju, můžete si to pak vyzkoušet a můžete si modelovat, kolik kdy bude Bitcoin stát. Třeba na to přijdete, Bitcoin Fair Price. A 2.4. férová cena Bitcoinu podle toho jeho modelu dneska má být cirka $64,000. $63,829. Vidíte, že aktuální cena, si musím obnovit, je $65,900. Takže jsme dokonce 3% overvalued. Jo, jsme 3% nad tím, kolik by dle jeho modelu měl Bitcoin stát. Možná by bylo zajímavý, Luboši, jestli se díváš, myslím, Luboši, ze štosuj.cz, udělat podle toho, jak je tam teďka ta dynamická analýza, dynamický nákupy, dynamický DCA, tak kdyby to bylo nad tou cenou, férovou, tak by to mohlo nakupovat míň. A když Bitcoin bude pod tou cenou, tak by to mohlo nakupovat víc. Jo? Třeba dneska byste nakoupili trošku míň v rámci svého DCA. A mimochodem to ukazuje, že bottom price, jako kam by se v tuhle chvíli Bitcoin mohl podívat nejníž, je nějakých jako 26 800. Jo? Tak. Tady tohle je vlastně to, co on, tohle je ten jeho model. Jo? Ta jeho funkce, co on teda jako spočítal, to je to A krát, což je v podstatě jenom těch 17. Ono vám vyjde obrovský číslo. Vy když vezmete všechny ty dny od toho Genesis bloku a umocníte to tím 5,8, tak vám vyjde obrovský číslo a potřebujete to jak kdyby zmenšit, abyste tu cenu dostanou. Vlastně jako posunete desetinou čárku o 17 pozic. Proto tam má 10 na minus 17. Kde to tady je to tam? Říkám to správně. A je konstanta, 10 na minus 17, to znamená, to vám jenom posune, v podstatě zahodíte posledních 17 čísel. Zahodíte je, protože vás zajímá cena v dolarech, že jo. Takže to zahodíte a zbyde vám těch prvních 5 čísel, který jako určují, nebo 6, který určují tu cenu Bitcoinu v daném čase. Tak a mimochodem ten jeho model říká, že cycle peak, to znamená, kam by to jak kdyby mohlo vyletět jak kdyby nejvýš, ne úplně ta férová cena, ale kam by to mohlo vyletět nejvýš v lednu 2026 v rámci tady toho cyklu, je $210,000 a to dno v tom okamžiku, kam by to nejníž potom spadlo, by bylo 60, což jako zní, za mě to zní jako vlastně relativně realisticky. A říká, že teď aktuálně nejnižší cena by byla $35,000, když tady to teda na tom mini modelu teda píše něco jiného. A dlouhodobě, long term predikce, v roce 33 by Bitcoin mohl stát $1,000,000. A teď si vezměte jako, je to nesmysl nebo smysl nebo co to je, jo. Já taky, když chodím do podcastu, tak přece často jako říkám, že si myslím, že do konce dekády by se to mohlo srovnat se zlatem. Bitcoin, jo, to říkám a si myslím, že to je docela možný, jenže dneska už by to, ono to dřív vycházelo asi na půl milionu, dneska vzhledem k tomu, že zlato je dražší a jeho vytěžený ho víc, celkový market cap vzrostl, tak už by to bylo asi $700,000 za jeden Bitcoin. No a když říkám, že tohle by mohlo být do roku 30, tak milion za Bitcoin v roce 33 není tak nepředstavitelný. A na základě čeho to předpokládám, jo, taky mám v hlavě jenom jakoby nějaký model, protože já nevím, jaká bude poptávka. My nedokážeme říct, jaká ta poptávka bude, ale můžeme si to z něčeho jakoby statisticky namodelovat. A teď on to modeluje jakoby z různých věcí a samozřejmě tam jde primárně o adopci. Adopce. Prostě ta technologie jde nějak dopředu
tím myšleno jako jak ten kód samotný, do kterého se zavádí takové věci, jako je Segwit, jako je Lightning Network, tak ale musí samozřejmě růst i ti lidi, co ho používají. Děje se to? Ano, děje. Když se podíváte, tak statisticky vidíte, jak vám rostou uživatelé třeba na Coinbase. To poslední číslo, co já si pamatuju na Coinbase, je, že Coinbase má 100 milionů ověřených účtů, znamená KYC ověřených lidí. 100 milionů, jo? A když se podíváte na data 2 roky dozadu nebo něco takového, tak tam bylo nějakých jako třeba 50 milionů. Takže to vzrostlo, jo? Roste to mimochodem i v bull marketech, teda v bear marketech. Neroste to tak rychle. A jako... Jasně, my nevíme, jaká bude poptávka, ale můžeme si nějak pro sebe říct, že zřejmě cena jako vlastně musí růst s počtem uživatelů, pokud si všichni aspoň nějaký Bitcoin koupí. A tohle je podle mě něco, co se můžete, ne že úplně přesně, ale můžete se jako snažit to aspoň nějak predikovat nebo modelovat. A jako z čeho, jo? A to se zase vracím k tomu, o čem jsem tady mluvil v nějakých úplně prvních videích, teď nevím, jestli to najdu. A to je tady ta známá S-křivka, že každá technologie se postupně vlastně se adoptuje na základě těch takzvaných S-křivek. Napřed tam máte, to co je dole to modrý, je jak kdyby rozložení obyvatelstva. Máte v obyvatelstvu, nebo jako mezi lidma zkrátka, máte asi 2,5% inovátorů. To jsou lidi, kteří prostě skáčou do všeho jako první. To jsou typicky lidi, kteří si koupili třeba ten původní Tesla Roadster, jo, ten upravený Lotus Elise, to bylo auto úplně na hovno, jako strašný, jo, v mnoha ohledech, ale jako ty inovátoři chtěli zkusit elektrický auto od malého kalifornského výrobce. Mám k tomu teda mimochodem jednu osobní story. Ano, vychází to vlastně i z Gaussovy křivky a i z toho, jako z toho vlastně do jisté míry jako z Paretova pravidla a tak dále. Ale tohle to je i ověřený, nebo zase naskoumaný historicky, jak se adoptoval internet, jak se adoptovaly mobilní telefony, smartfony, jak se adoptovaly VHSky, DVDčka, prostě... Ale já si chci jenom na chviličku, jenom taková odbočka k tomu Tesla modelu, to byl Tesla model, to byl Tesla Roadster, jo. Já jsem byl... Ty inovátoři jsou ti, kteří to auto vymysleli. No, ale to by nevycházelo, podle mě tady v tom kontextu se tím myslí ti lidi, kteří jsou, to jsou jako kdyby, ultra early adopters, jo. Tam myslím, že se tím nemyslí ti vynálezci, protože 2,5% těch inovátorů, ale OK, možná z těch lidí, tady z těch inovátorů, vynálezců, je prostě ta první skupina těch lidí, kteří jako neby na to naskakujou. Anikulové, inovátory typicky Petr Mára. Zdravím tě, Ondro, čau. No, S-křivky, to je moje... Ondor, ty jsi na správném streamu, tohle tě bude bavit, protože já vím, že ty jsi fanoušek Stock to Flow a Stock to Flow, jako to je šarlatánství, tohle to je taky šarlatánství a možná míň, nevím. Ale je to zábavný šarlatánství, jo, protože to ti samozřejmě na těch grafech se můžeš jako podívat, kdy už budeš bohatý. Jo. No, ale co jsem chtěl říct, jo, takže můj zážitek s Tesla Roadsterem. Já jsem byl v roce 2011... v Silicon Valley na 2 měsíce jako business development manager tady jedné firmy, jo. Úplný ucho, já jsem byl těsně po škole, já jsem státnicoval a vlastně někdy v roce 2010 a 2011 už jsem prostě chodil po Silicon Valley, to byl vlastně trošku jako omyl, jo, ale bylo to tak, že já jsem byl ve firmě, která vyhrála s Czech Investem takovej ten trip, jakože pojedete do Silicon Valley v rámci jako v rámci takového toho inkubátoru. A tam jsem byl 2 měsíce a vlastně jsem tam jako hledal partnery, investice, bylo mi 26 nebo 27, o světě jsem nevěděl nic, byl jsem jak Alenka v říši divu, chodil jsem po Silicon Valley a v rámci těch různých setkání, co jsme tam jako byli, tam byl ještě se mnou jako tenkrát investor z té firmy a ten ze mě byl fakt jako nadšenej a z něho, a o tom možná někdy jindy, to možná, Ondro, někdy uděláme, jak plánujeme nějakou live akci, tak to je možná i na živý povídání. Takže Silicon Valley, jo, já prostě mám půjčený auto, jedu se podívat, kde sídlí Google, jedu do Mountain View a v rámci toho jsem tam měl vlastně 11 takových těch investorských pitchů.
jo, že přijedou ti lidi z toho Menlo Parku, takový ti bohatí, ti investoři z toho Intelu, a že každá ta velká firma má svůj jako VC fond, kdy oni přijedou, zaparkujou si to evropský auto, že to je tam symbol jako bohatství a luxusu, takže se tam zaparkoval buď Mercedes, nebo Porsche, nebo BMW, u toho našeho, jmenovalo se to Plug and Play Center, to bylo takový jako inovační centrum v Sunnyvale, to byla docela díra mimochodem to městečko, a vždycky vystoupil nějaký ten investor a já jsem mu odprezentoval, měl jsem najetej 11-minutovej, přesně na to byli takhle zvyklí, 11 minut prostě pitch, na každý slide byla jedna minuta, odprezentoval jsem to tak, jak chtěli slyšet a jeli zase do háje. Žádný peníze jsem nedostal a letěl jsem zpátky. A to celé je složitější, ale já jsem se chtěl dostat něčemu jinému. V rámci všech tady těch věcí a pochůzek a investorů jsme se tam potkali i s honorálním konzulem pro celý to Bay Area, pro to San Francisco a tak. A to jsou většinou lidi, ti honorální konzulové, kteří to dělají tak jako for fun, že tam třeba není jako, že tam není v té oblasti nějaký velvyslanectví, no jak se tomu říká, nebo takový ti jako charge d'affaires a tady ty jako nesmysly, takže tam není vyslanec nebo velvyslanec, ale tam honorální konzul. A to funguje tak, že to je nějaký takovej kontakt pro ty Čechy. A tenhle ten pán se jmenoval Richard Pivnička, starší pán, česky už moc jako nemluvil, ale rád jako pomáhal těm Čechům v místě, dával jim rady, měl vizitky na pár jako zajímavých lidí a tak. No a long story short, teda, to se mi teda už teďka nepovedlo, ale každopádně, šli jsme s ním na večeři na nějaký burger, jsem poprvé v životě měl takový ten pravej americký hamburger, ale ne jako u McDonalda, ale v restauraci, jo. To tenkrát tady ještě nebyla ta hamburgerová kultura a tam jsme šli a normálně jako na talíři v restauraci donesli takovej fancy hamburger. No to je jedno, cibulový kroužky, paráda. A pak jsme vyšli ven a on že teda pojede domů a to byl pán, který mu bylo třeba 65 let, možná 70 a začal se soukat do takového malého autička a já říkám, co to je? A on říká, to je Tesla. To je Tesla Roadster, to je tady nová automobilka ze Silicon Valley. Jo, a říkám, jo, to jsem se ještě nikdy neslyšel. A začal jsem mu vykládat, že u nás se Tesla jmenuje taková stará otřesná elektronika. Vůbec nevěděl, o čem mluvím, samozřejmě úplně prostě trapas. No a to je jedno. On říkal, no to tady v tom Fremontu nebo ve Fremontu je fabrika, oni to koupili prostě po Toyotě, teď tam chcou udělat jako další, bude se to jmenovat Model S. A teďka jako dělají tohle. A to byl předělaný, oni v podstatě tenkrát kupovali, ta Tesla kupovala jako šasí Lotusu Elise a do toho dávali ty baterky a to byl vlastně něco jako, jak se tomu říká, proof of concept, jo? Že to jako jde. A on říká, to je parádní, to nejezdí na servisy, to prostě skvěle funguje, nemění se v tom olej a úplně mi tam selil elektromobilitu v roce 2011. Já mimochodem na základě tady toho setkání jsem si potom akcie Tesly kupoval už v roce třeba 2014, pak jsem brzo prodával, to už znáte tu historku. No ale chtěl jsem říct, takže celý to vede k tomu, že tohle to podle mě byl inovátor, jo? Že tihleti lidi, co si kupují produkty a podle mě jako s těma autama, on sice říkal, že je to super a že to skvěle funguje, ale většinou tady s těma Teslama, s tím Roadsterem byly strašný problémy. Dojezdy v prdeli, servisy neustále, toto šasí bylo prostě na prd, jo? Prostě oni brali něco, co nakupovali jako hotový, toto šasí toho Lotusu a do toho vlastně cpali svou technologii. Podle mě se s tím hrozně natrápili, jo? Myslím, že u toho zase málem třikrát zkrachovali. Ale přesně tyhle ti lidi byli podle mě, a já jsem to vlastně viděl IRL, že to byl přesně ten podle mě ten inovátor. Jo? Early adopteři jsou lidi, kteří jsou, to je asi 13,5%, každý uvádí nějaký jiný číslo, někdy se říká, že ti inovátoři s těma early adopterama vlastně dohromady dávají ne 15, ale 20%, to je v celku jedno, to už je takový jako názvosloví. Myslím si, že to jsem jako já, jo? Víceméně u některých věcí, já jsem ten, který počká, jakože počká, aby to vyzkoušeli ti lidi, co fakt si to kupujou drahý a na hovno, já často jako naskukuju v nějaké druhé fázi. I do toho Bitcoinu si myslím, že ve výsledku všichni, kteří jste nakupovali tak kolem roku 16, 17, 18, jste vlastně jako early adopters, možná pořád i ti lidi, co budou naskakovat teďka, jsou ještě early adopters. A pak tam máte nějakou tu early majority, to znamená takovou tu, jako tu brzkou většinu, pak máte pozdní většinu, laggards se, pokud vím, překládá něco jako opozdilci, nebo něco takového. Jo? Takže
A my víme, že ty S-křivky, a takhle probíhá ta adopce, jo? Takže takhle to máte rozdělené jako v té společnosti, to množství těch lidí, ale pak jak vlastně probíhá ta penetrace tím trhem, tak tady, když to jako kdyby nastoupá a vezme si to tu early majority, tak někde tady jste už jako kdyby samozřejmě na 50% kdyby penetrací toho takzvaného TAMu, ten Total Addressable Market, jo? Jak to říct prostě? Takhle vám postupně vám takhle jako doskakujou ti lidi, ale zároveň řekněme, že vezmeme nějaký příklad třeba počítače. Tady někde v 80. letech první hračičkové mají počítač, early adopteři v 90. prostě kupujou domů PCčka a my jsme teďka někde jako tady, kdy naskakujou už jenom laggards, co jsou třeba nějací důchodci, kteří třeba teďka poprvé v životě si koupili iPad, jo, nebo něco takového. Takže vy jste penetrovali těma počítačema postupně v rámci 30-40 let úplně celý trh. Dneska vlastně jako každý má počítač a řeknete, možná dneska každý nemá počítač, tak je to jako smartphone, jo? Protože to je počítač. Jako tohle není telefon, tohle je počítač, jo? Akorát je extrémně mobilní. Ale tohle je podle mě jako výsledek personal computingu. Tohle je personal computer. Tohle je osobní počítač. To každý máte v kapse, řešíte přes to kalendáře, maily, hry, Facebooky, pičoviny, všechno. Jo? Tohle je vlastně jenom nějaká iterace jako personal computeru. Tak, a dostávám se teda zpátky k tomu, co s tím má společného Bitcoin. No pokud předpokládáte, že Bitcoin bude adoptován jako každá jiná technologie, dokonce se někdy uvádí, že je adoptován rychleji než internet, nevím, nedokážu to úplně posoudit, ale jak říkám, Coinbase má 100 milionů ověřených uživatelů, a ještě nějaký čísla ukazují na to, že když sečtete KYC ověřený uživatelé na burzách víceméně těch velkých, jako je Kraken, Binance, dává to teďka aktuálně nějakých jako 400 milionů uživatelů, ale já si myslím, že oni ty data nemají přesně, že tam je překryv. Jo? Tam bude spousta lidí, co mají účet na Coinbase a na Binance. Podívejte se sami na sebe, kolik máte účtů na různých burzách. Já svýho času jsem měl minimálně tak 4, možná 5 KYC účtu na burzách, takže mě započetli dost možná třeba 5krát, jo, těžko říct. Kryptofan píše, já s tím aj telefonujem, to samozřejmě můžeš, Kryptofane, to je v pořádku, já jenom, že to telefonování je jedna z věcí, co na tom já skoro nedělám. Já mimochodem nesnáším telefonování, mě to obtěžuje, nebo takhle, no ne, jako nemám rád telefonování. Já mám rád třeba, co mě nevadí, je třeba jako domluvený hovor. Pokud se s někým domluvím, že si zavoláme, tak pak z toho nemám takovou tu klasickou anxiety, že mi někdo volá. A dneska třeba mi volal někdo, kdo jsem vůbec nevěděl, věděl jsem teda, kdo to je, měl jsem ho seznamu a nevěděl jsem, co chce. Já mám rád, jako co se týče telefonování, mám rád ohlášené hovory, rozumíte, jo? No prostě, a mladí lidi dneska, jedna z mála věcí, co na tom telefonu vlastně jako moc nedělají, je to telefonování, dělají všechno ostatní. To je telefon z nějaké malé části. No a tak čemu se chci teda vlastně dostat? Že on se teda snaží nějak na základě času modelovat, kolik ten Bitcoin bude stát a my mu samozřejmě můžeme vyčítat, a to můžeme vyčítat i tomu stock to flow modelu, že ale ty nevíš, jaká bude poptávka. A to je pravda. Budou to lidi chtít kupovat? A já bych řekl, že do budoucna berete nějaký historický data a snažíte se je projektovat do budoucna. To je to jak kdyby pravda. Ale jak kdyby ceteris paribus, jak se to překládá? Jako kdyby, pokud ostatní je neměné, no a pokud to jak kdyby pojede tak, jak to jelo, tak by to v podstatě mělo růst po té S-křivce a pak teoreticky může fungovat i ten jeho cenový model. Jo? Nebo je to jako moc debilní představa? Jako, co si o to myslíte? Za stále stejných podmínek, ano. Bitcoin pojede dál, nic se tam nepokazí, podle mě nemám moc jak co, pokud burzy pořád budou dělat podobný marketing, bude to pořád plný skemerů, tak jak doteďka, a to je jedna z těch horších věcí samozřejmě, ale zároveň prostě, podle mě tam totiž funguje takový to, já řeknu o Bitcoinu, tak já jsem extrémní příklad, já jsem řekl o Bitcoinu docela dost lidem, jo? Ale řekněme si někoho z vás, a vy řeknete o Bitcoinu 5 lidem,
dva to nezajímá, tři třeba nakoupí. Ti to řeknou dalším pěti lidem, kde dva to nezajímá, tři nakoupí a právě má, už vám to roste přes to power law, jo? Už vám to roste přes tu mocninu, protože vy jste do toho vnesli tu informaci, řekli jste to třem lidem, kteří teda aktivně nakoupili, ti řekli takhle dalším lidem a vlastně se vám to šíří jako virus a jde to tím exponentem. A to se lidem špatně představuje, proto lidi jsou špatně jako schopní projektovat ty S-křivky a ty exponenciální růsty. Mimochodem, ještě jsem teďka slyšel, Tesláček o tom mluvil ve spojitosti s elektromobilitou a tam teda třeba říkal, že se blíží ten, jako kdyby ten inflection point, že ta penetrace tím trhem u elektromobilů je 5%, a tam prej mezi 5 a 20% u těch technologií bývá maximálně třeba 5 let nebo 3 roky. Jo, že z 5 na 20 už to jde rychle a od 20 to jde úplně nejrychleji. Že ta adopce vám jako chytne ten švung, že vám chytne tu hokejku. Že jo, že tady to vidíte, máte ty inovátory a ty early adoptery, takže vám to jde tak jako a jak překonáte nějakou kritickou masu, tak se dostanete prostě do toho exponenciálního růstu. A to je u těch 20% se chytá ten exponent, teda se chytá prostě ta raketa, jo? Tam nejsme, podle mě, a tam to teprve začne, a to je právě to, že dneska lidi říkají, jako ten Bitcoin už moc nevyroste, nebo tohleto, ale pokud právě překonáte podle mě nějakou tuhletu kritickou hranici, tak i ta cena vlastně může letět. A tam se to teda mimochodem, tam se to dostane do problému, protože se to přefoukne, najednou tam prostě dost možná uvidíme i nějaký jako astronomický číslo nesmyslný a pak bude zase hrozný pád. A to je něco, co ten Bitcoin jako historicky dělá, s tím je potřeba se smířit. Tyjo, dost jsem se u toho teda zasekl, no. Takže musím to vzít teďka trošku rychleji, ale vlastně jako... No, vy teda tím pádem jednak... Co jsem ještě neřekl z těch věcí. Bitcoin Power Law předpovídá 1 milion dolarů v roce 2033. To mě přijde, vlastně mi to přijde docela realistický odhad. Jo? Říkám, já sám říkám, že se to srovná do konce dekády se zlatem. A to zlato mimochodem, tam u toho zlata vám stačí, aby, představte, že by Bitcoin vůbec nefungoval, že by se nepoužíval na placení. Jo? Protože to je ten market cap zlata. Zlatem se neplatí, to se používá jako udržitel hodnoty. Jako to, že se to dneska používá v nějakých mobilech, v elektronice, to je tak strašně málo. To je, myslím, do nějakých 5%. Daleko víc je, a to je asi 15%, drží, jak kdyby centrální banky, vlastně, že se vykope díra, vykopete díru, vytěžíte zlato, vykopete jinou díru, přetavíte to zlato a v těch cihlách to uložíte pod banku. A řeknete, tady ukládáme hodnotu, jo? Tak to je uložitel hodnoty, jakože zlato, to je nějakých 15%, to jsou ty investice těch soukromníků, bla, bla, bla. A použití v průmyslu velmi málo, to je jako, fakt jako 5%. A přes 50% to je ještě víc, to je snad jako 60-70% jsou šperky. Což je jako takový use case, jako meh. Jo, jako chápu, ale vlastně ne, jo. Takže představte si, že s tímhle se ten Bitcoin má srovnat. To mě nepřijde zase tak složitý, protože pokud ten primární use case je teda jako ta monetární funkce, respektive funkce udržitele hodnoty, tak to by teoreticky Bitcoin mohl být i bez té možnosti s tím, že s tím budu jako platit, jo. Protože když s tím budu platit, tak pak se bavíme o market capu vlastně třeba amerického dolaru, protože to je globální měna jako určená k té směně jako takové. Takže, ale to je jedno, chci říct, že to by byla projekce a proto je to vlastně relativně jako konzervativní, protože to se potom bavíme o Bitcoinu, který stojí miliony dolarů, ale to je třeba až v roce 2050. Jo, a to buďme skromní, my si tady vystačíme s milionem v roce 2033. Hoši, už je to tady. Bull market a už nám nestačí ani ta debata o 100k, už se bavíme o milionu. Ale až v roce 33, nešiluju to tady příští rok, jo. Aké budu fee za jednu transakci, keď bude Bitcoin milion euro? Nevím, to budeme řešit, až tam dojdem. že čekám, jakou dáte novou cenovku. No ale hele, já se pořád držím toho, že bavíme se o tom, že pro tenhle ten bull market, no podívej se. Tenhle ten jeho model říká, že v případě, že se to přestřelí, jasně, to jsme řešili. No, už jsem to četl tady.
On říká 210. On říká 210 v lednu 26. Ale to je jenom v případě, že tu křivku jak kdyby přeletíš. Že máš tu, je tady ta lineární, to je ten model, to zelený je ten model. Já jsem se ještě, tady jak to totiž máte nakreslený, tak tady máte právě ten jeden, ten log space, nebo tady máte ty hodnoty zlogaritmovaný, znamená 1, 10, 100, a tady vidíte, že to samý provedl na tom čase. Jo, že tady není ta lineární osa. Že mezi rokem 11 a 12 je jiný rozdíl než mezi rokem 12, 13 a tak dále, zmenšuje se to. Proto je to ten log-log plot, jo? Ten log-log space. Tam se mu potom teda povedlo najít nějakou tu funkci, kolem které to takhle osciluje, jo? Nebo jsou tam řekněme ty deviace. A on počítá s tím, že ne, že v tom roce 26, v tom roce 26 mu to vychází tak, že ta férová cena je 140 tisíc, ale u tady toho vrchu má dokonce 500 000. Dobrý, to je až rok 27. Dobrý, tak je to za 400 tisíc. No hele, já bych se držel... Ježíši Krist, to jsem tady zase ukázal. Já jsem otevřel Pandořinu skříňku. Teď všichni budou ukazovat. Kicom je šarlatán, mu nestačilo stock to flow, on přišel z power law. Jo? Březnič, ty konfidenční intervaly jsou tam šílený. Hrozně rád bych věděl, o čem teďka mluvíš, ale... No každopádně, můžete si to nastudovat. Konec konců, takhle. Já jsem si musel najít takové věci, jako co je log-log plot a co je power law úplně v základu. Nicméně, tady máte ten Bitcoin Fair Price Calculator a budeme teda, podíváme se, co to teda ukazuje pro nějaký časy, jo. Dáme si tam 1.1.2025, jo, aby jsme věděli, co budeme zhruba slavit na Silvestra. Tak on říká, fairová cena 84 tisíc. To zní vlastně docela reálně, jo? A nejnižší možná cena 35 tisíc. A co když se stane něco jako hrozivýho, jo? Dáme 2026 první. A už tam svítí 120, jo? Takže můžete si hrát tady s tou, už jsem vám to tam házel, bitcoinfairprice.com, tím se můžete klikat, kdy už konečně všichni budeme bohatí, nebo tady vám dám tenhle ten model, který vychází z toho jeho, tady vám to hodím do chatu. I když tady jsou trošku jako jiný data, mně přijde, jo. Co ukazuje ta jeho slavná křivka? Počkej, tady by to bylo v roce, tady to ukazuje férovou cenu 100 tisíc, vlastně víceméně prvního první, $100 000, jo, férovou, ale on to může přestřelit v rámci toho bendu, on může jít až tady třeba na 300. Jo, ano, datový model cena Bitcoinu bude 140 tisíc plus minus 300 tisíc. Je to tak. Dívejte se, on má nějakou tu férovou, to je ta zelená. Zároveň tam ale projektuje právě nějaký ten upper band a lower band, kde jako dochází k těm deviacím. Jo? Takže klasicky víme úplný hovno, ale přijde mi to zajímavý. Já si musím dát pivo. Ach bože. Martin Taneček se ptá, jestli bude Rainbow Chart. Samozřejmě to je velká klasika a nemůže to tady chybět. Takže nevím, jestli jsem vám to dobře vysvětlil. Podle mě ne, ale dobře jsem se u toho zabavil. Co vy? Je to moc pěkný model, jdu se v tom hrabat, zítra to skritizuju. Dobře, Ondro, těším se na to. Dneska jsem tě taky poslouchal. Co tam bylo tak zábavný? Jak jsme se dívali na tu kampaň. Já jsem ti to chtěl vysvětlit s tou skotskou kampaní. Jak jsi to pustil, tak ono to jako kdyby na mě jako působilo, jak kdyby to bylo AI, ač to asi bylo hraný, ale pak jsi to tam stejně debankoval, že to možná je kampaň, která je 3 roky stará a možná nikdy neproběhla. No to je jedno. Já někdy dělám taky takový research. Nic si z toho nedělej. Proto mě dneska hrozně pobavilo. Že někdo mě někde uvedl, nebo na Wikipedii mám dokonce napsané u sebe, že jsem novinář, že jsem youtuber,
informatik a novinář. Já bych chtěl říct tady rovnou, přátelé, já se jako novinář rozhodně necítím, jo. Jako já ty researche, jo, jako když mám čas, tak to aj za něco stojí a jsem tam jako vůbec, takže pozor na to. Ale tohle mě je prostě, tohle je for fun, rozumíte? Proč bychom to nemohli zkoumat? To je prostě zábava. Je to, berte to jako zábavu, abyste podle toho cokoliv dělali, jo. Kdybyste chtěli toho Giovanniho sledovat, tak je to BTC Power Law na Twitteru, lomeno Plan G, to mi přijde vtipný. A s čím mě samozřejmě klasicky nasral, že už si založil Patreon a nešíluje tam teda shitcoiny. Když tam jdete, tak tady je, že ho můžete podporovat a nic vám nedá, a to mně přijde jako hodně legit, to je, jako, to je hodně naše škola, jakože nic vám nedám, ale posílejte mi dolar, má tady bitcoinovou adresu. Supporter taky, že taky nic nedostanete a za $5 měsíčně se dostanete na Discord, dostanete indikátor do TradingView, live chat a dostanete se do Discordu, jo. Takže víceméně, jako on děkuje za nějaký jako vývoj, má 270 placených členů, nevím, co tam jako dál chcete zkoumat. Prostě vypustil nějaký model, nevím, jak moc je dobrý, ale že bych mu chtěl posílat peníze, to úplně jako nechci, no. A to, tady vidíte, že má i na médiu, Giovanni Santostasi má k tomu celý článek, Ondro, takže kdybys chtěl si udělat fakt jako deep research, tak to tady má celý popsaný, jak na to přišel. Tohle je mimochodem zajímavý, že hledal ty takzvaný power laws, ty mocniny zákony i pro jiný, řekněme, veličiny v Bitcoinu, že třeba, že ta cena je teda zhruba power 6, jo, že to je na 5,8, ale že třeba s tím dvojnásobným, no, s tím dvojnásobným exponentem, jak kdyby na druhou, že roste počet adres, s trojnásobným exponentem power 3 rostou adresy, hash rate, že roste z power 1 polovina a tak dále a tak dále. Prostě on je vyloženě hledač tady těch mocnin, nebo tady těch, jak se to správně říká, to power law, mocniný zákon, jo. Takže tady to má popsaný, proč a jak, vysvětluje tady různý ty lock spacey a na základě toho prostě předpovídá cenu a mně to přijde skvělý. Takže má k tomu tady celý článek, popisuje ty fenomény, takže ty power laws třeba fungujou jak v přírodě, tak fungujou jednak třeba prostě pro ty jasný matematický zákony, jakože čtverec, krychle, tam je to celku jako jasný a intuitivní, ale třeba na základě i tady těch mocninných zákonů rostou města a na základě toho, kolik v těch městech je potom obyvatelstva, tak se dá spočítat i kriminalita, jo, prostě takový jako věci, které tam uvádí jako příklady. Přijde mi to jako zajímavý. Andrej Zadko píše, velký špatný, toto je taká Jolanda pre nás. Vyzerá to důležito a zložitě, ale všetci víme hovno. To je pravda. A blikla mi kamera, viděl jsem to. Nahraju ten film ver, musím si udělat poznámku, pane bože, zas už něco. Jo, to si tady napíšu a musím si napsat. Film ver kamera a https... cesta ke kilu. Jdeme dál. Takže, tady si to můžete zkoumat a studovat. Na mě už toho textu bylo moc na to, abych na to dělal takový hluboký research, takže vám to tady jenom ukážu a vy, když budete chtít, tak to budete zkoumat. Regresní analýza, to jsem si taky našel, jasně, to je zase to samý. Teď už to vezmeme asi jenom rychle, to už nepotřebujem. Co jsem ještě nezmínil? Tohle jsem všechno řekl, co to projektuje, power law, ano, že to vlastně, že je to snaha o tu lineární reprezentaci, prostě jde o to, vy se snažíte najít tu přímku, ten lineární graf, a proto, abyste mu našli, tak musíte ohýbat ty jiný osy, jo, snažíte se vytvořit ten prostor, kde vám vyjde ta přímka, proto on našel tu křivku, kterou našel, a ještě mu to funguje vlastně jenom v tom log plotu. Financial mark, ano, že někdy to funguje i na finančních trzích, který jsou jako nepredikovatelný, ale že existují prostě nějaký cenový modely. Kritici říkají, že kritici argumentují, že je tam vlastně jako stejný rozpor jako u stock to flow a to, že my neznáme tu poptávku v budoucnu, známe jenom nabídku Bitcoinu a proto bychom to vlastně neměli tady. Zkrátka, investoři by neměli být jako přehnaný očekávání od toho. A s tím souhlasím. Jo? Prosím vás,
Nikdo mi nevyčítejte v komentářích, že jsem šarlatán, vím to, neberu to moc vážně, jenom je to prostě for fun. Conclusion. Bitcoin Pavel reprezentuje nový přístup k tomu, jak pochopit cenu Bitcoinu v čase na základě matematického a vědeckého přístupu nebo principu. Srovnání jeho tvůrce jako kdyby růstu ceny Bitcoinu a vývoje měst nabízí čerstvou perspektivu na kryptoměny jako na stabilní a rozvíjející se asset. Máme si zachovat kritické oko, tak si prosím zachovejte kritické oko, alespoň jedno. Dneska jsme se zrovna bavili na obědě o typkovi, tady Prostěhovákovi, co si jedno oko vypíchl a má skleněny. Tak ten si, snad si zachoval to kriticky. Ježišmarja. No nic. A že, ano, že se to vztahuje ještě na Keplerovy pravidla a tak dále. Ale to je zajímavý ty power loss, jo? No, ale je to šarlatánství. Je to takové vědecké šarlatánství. Tak. Jasný. No a ten Fred se v tom hrozně zhlídnul a každý jeho video teďka na YouTube, on má i rozhovor s tím Giovannim a každý jeho druhý video je prostě o tom, že to power law je prostě nejlepší věc a že to funguje, jo? Jasně, tady vysvětluje, jak se to dostane na 10 milionů, ano, pomocí toho, protože tam si můžete napsat, co chcete, že jo? Takže zjistíte, že 10 milionů to by mimochodem stát v roce 45, jo? Tak uvidíme. Třeba se toho dožijeme, to by nemělo být takový problém, když budeme zdraví. To je 20 let? 20 let? To má čas. Ale 10 milionů dolarů za 20 let? Proč ne? Tady s ním má i rozhovor, takže si můžete poslechnout celý ten rozhovor, ale pro mě to bylo jako, no prostě to byly další jako takový, nevím, no. Bylo to trošku Jolanda. Tady máte mimochodem od Freda Krugera i tabulku, kde to má spočítaný. V roce 33, že to překoná ten milion dolarů, jo? Tak se na to budem těšit. To je vlastně taky skoro za 10 let, jo? Abych tady ještě byl na tom streamu. Když tady nebudu, tak aspoň přijdu udělat video. Jo? Jenom se přijdu podívat. Tak kluci, měl pravdu, funguje tam power law. Já jsem vám to říkal. Klasicky. Tak. Co tam máme dál? Jo. Rational Root. Taky jeden z lidí, který se zabývá vlastně analýzou ceny. Bude mimochodem na BTC Prague, takže kdybyste ho chtěli vidět live, tak můžete samozřejmě využít link v popisku, koupit si vstupenku. A když platíte Bitcoinem, je tam 5% sleva. Rational Root bude osobně v Praze, i když stejně ho moc neuvidíte, protože on vystupuje s maskou. On, pokud vím, tady to má na fotce taky, on si, tohle myslím z Amsterdamu, z BTC Amsterdam 2022 nebo 2023, kde celý ten výstup si vlastně před obličejem držel takovou masku, on tam má takový jako LED display a on prostě nechce odhalit tu svou identitu. A tady mimochodem má takovej pěknej, on používá takovou spirálu, známe je ten jeho spirálovej graf cenovej, kde on ukazuje, tady to má kdyby obrácený, jak to vtahuje ta bitcoinová černá díra, protože on ten graf tady má obrácený, to znamená ukazuje vám vlastně jak kdyby, že jeden dolar je x satoshi, takže ty satoshi vlastně, jak kdyby, že mu to jak kdyby padá, jo? Že potřebujete míň satoshi na jeden dolar, jak kdyby ten takzvaný Moscow time. No a vidíte, jak mu to takhle postupně jako jede tou spirálou do prostředka, já vám to hned vysvětlím. On v podstatě namodeloval čtyřletý cyklus do spirály, takže jak kdyby je to tak, že jedno otočení na té spirále je ten čtyřletý cyklus, má to tak navržený, jestli to tak nepamatuju. To nevím, proč tady má, ale je to vtipný. To si udělám. Jak kdyby si to chtěl udělat, tak na to mám dost možná málo vlasu. Jo? Nevím, proč to tady má. Každopádně, tady to má, jo? A má do toho pěkně napasované, to mě přijde docela zábavný. Tady to má teda opačně, tady to začíná na nule a takhle se vám to jak kdyby rozvíjí a takhle a vlastně na každé té kružnici máte nějakou hodnotu toho Bitcoinu, vlastně cenu. Tady máte 0,1 dolarů, dolar, 10 dolarů, 100 dolarů, 1000, 10 tisíc, 100 tisíc, milion, jo? A takhle vidíte, jak v čase, takhle to probíhá tím časem, ten Bitcoin vlastně roste postupně po těch hodnotách a takhle se vám to tak kdyby rozmotává. A on do toho ještě takhle
Myslím si, že jedno obětí té kružnice jsou ty 4 roky. To znamená, zakládá to na tom 4letém cyklu. A má do toho zakomponovaný ten Wall Street cheat sheet, který říká, kdy je ta euforie, kdy je ten thrill, komplemenci, denial, panic a tak dále. A docela v rámci toho 4letého cyklu mu to jako pěkně vychází, že to, tak jasně, jo, prostě doteďka ten 4letý cyklus jak kdyby nějak jel. To ano, tohle je bílá díra, přesně tak. To není černá díra, to je bílá díra. A tady tu spirálu má, myslím, taky, tady mi zase naskakuje nějaký jeho subscribe. Tady je to vidět, že tady je potom halving, tady dochází k tomu halvingu, už se tam zase jako tady blížíme. A co on to vlastně chtěl říct? No v podstatě jenom do toho zakomponoval ten 4letý cyklus, takže se vám jako rozvíjí to klubíčko, nebo že se dělá ta spirála. A do toho máte zakomponovaný ty jednotlivé fáze toho trhu. Takže se dá jako, vlastně si můžete říct, jako v které té fázi konkrétně jste, a to je zhruba, a vidíte, že mimochodem na té kružnici mu takhle vycházejí ty market topy jako velmi blízko sebe, jo. Tady máte ten top z roku 18, nebo respektive 17, konec roku 17, konec roku 21, a tohle je co, ne, tohle je 21, tohle je 17 a tohle tím pádem je konec roku 13 zřejmě. Ano, je to čarování, jako dneska je to velký šarlatánství, to je pravda. Ale co mně se u něho líbí, nebo co on, to už jsem tady jednou ukazoval, je ten jeho hodl model, ta hypotéza toho takzvaného hodl modelu, a dokonce má ještě hodl model S. Protože proč ne? A tam jde v podstatě o to, jak se snižuje nabídka, likvidní nabídka na burzách. Už jsem to tady, myslím, jednou ukazoval, že máte nějaké množství, takhle to množství toho Bitcoinu roste, tak jak se postupně těží, ale některý Bitcoiny se vůbec nehnou, jo? Že jsou hodlovaný, proto je to hodl model. On to počítá, myslím, tak, že ty Bitcoiny, které se dlouho nepohnou nějakou dobu, tak považuje za jak kdyby dlouhodobý spoření a ty se zkrátka jako vlastně jako moc nehýbou. A tím pádem je jenom nějaké množství Bitcoinů, který zůstává pro burzy, který se obchoduje. A čím méně těch Bitcoinů na těch burzách je, tím vlastně to tlačí tu cenu nahoru, protože když těch Bitcoinů na těch burze není dost a vy se tam honíte o těch pár Bitcoinů, tak typicky to tu cenu prostě tlačí nahoru. Tak. A ten HODL model S má někde tady, a to mě docela přijde zajímavý, protože tady došlo k takové zajímavé věci, kdy Vidíte, že těch Bitcoinů, které jsou available for trade, které jsou dostupné na burzách obchodování, tak to číslo vyrostlo, nebo rostlo až směrem k tomu třetímu halvingu, ale od té doby klesá. Od té doby klesá množství, který je dostupný na burzách obchodování, a to je něco, co on podle toho svého HODL modelu považuje za vlastně jako bullish věc, která bude tlačit tu cenu jako výrazně rychleji nahoru. Akorát tady nevím, jestli k tomu je jako, on tomu nějaký cenový model má, ale já už si nepamatuju, kde on to měl, a to jsem nenašel. Ježíš, co on to předpovídá? On to předpovídá taky prostě přes 100 000. On to řeší v podcastu v podcastu What Bitcoin Did u Petra McCormacka. Ale nevím, k čemu došli. Jenom mě přijde zajímavý, jak on analyzoval ty Bitcoiny, co se hýbou a co nehýbou, a tady ten model S, který vlastně předpovídá, že těch Bitcoinů, který budou dostupný k obchodování, bude postupně klesat. Jo? Ono už to tak jako vypadá teďka. Ale nevím, jak jim došli k cenovému modelu. A já jsem to někde měl. Asi jsem si to zavřel. No, to jedno. Můžete si najít i HODL model S. Prostě máme asi 4 modely cenový. Jo? Zniž samozřejmě žádný není jako přesnej, protože může se stát cokoliv, jo? Nějaký vládní zásah, nějaký průser, nevím jaký teda. Jo, typický pád burzy, FTX, taky to se střelilo cenu, jo? Takže může být. A samozřejmě nemůžu to zakončit na ničem jiném, než na tom rainbow grafu, což jako v podstatě vzniklo kdysi jako takovej mím, že jak různě takhle lidi jako plotovali ty různý křivky do toho, tak někdo
do toho ještě nakreslil jako duhu, myslím, že to byl Eric Wall, nebo ten to hodně zpropagoval, kdy v podstatě ten dol, ta dolní část říká basically fire sale, prostě jako výprodej, potom je buy, prostě kupuj, akumuluj, pořád levný, hodl, je tohle bublina, FOMO se zvyšuje, hele, prodej, určitě prodej a maximum bubble territory, jako teritorium maximální bubliny, jo. Takže tady to vidíte, v podstatě to vzniklo tak, že pospojovali ty vrcholy, ty spotky a vlastně to jako nějak projektují do budoucna. Nejvtipnější bylo, že to fakt jako i v tom posledním runu víceméně fungovalo. Ono teda na chvilku to mám takový pocit, že to úplně vypadlo z toho grafu a lidi řešili, jako to se ještě historicky nikdy nestalo, že by to vypadlo z toho rainbow grafu, ale ten rainbow nestojí vůbec na ničem. Jo? Tam fakt borci udělali kdysi nějakou projekci tady těch prvních dvou vrcholů a těch spodků. Já dokonce jsem to ukazoval v nějakým svým videu, třeba ve čtvrtém videu nebo něčem takovým to ukazuju jako něco, do čeho by se ten Bitcoin jako mohl v následujících letech držel, a on se toho fakt držel, jo? Ještě tenkrát bez duhy. Já jsem tam měl jenom ten upper band a lower band, ale vlastně to jako nějak vycházelo. Takže, a teď je právě to je ta věčná otázka. Je v tom nějaká zákonitost, jako jak roste ta cena? Nevíme. Ale dost možná tím prostě, jak přirozeně to lidi jako Tak jak adoptují tu technologii, jo? Protože když řekněme, byste měli technologii typu internet, tak jako na čem to poznáte? Jo? To nemělo, internet neměl svou akcii. To je to, jo. Internet neměl svou akcii. Mohli jste si koupit akcii Amazonu, Googleu, Microsoftu, whatever, jo. A to vám asi jako nějak vyrostlo. Ale internet jako takovej neměl svou akcii. Ale ten Bitcoin má. Ten Bitcoin, tak jako technologie, jako síť, má vlastně ten svůj jako podkladovej tu věc, co si můžete koupit, jo? Chcete vydělat na tom, že Bitcoin jako technologie do budoucna poroste, tak si kupte Bitcoin, jo? Můžete si koupit akcie firem, které na něm jako nějak vlastně jsou jako nasáty, jako v dobrým, typicky akcie Coinbase, které docela dost korelují s cenou Bitcoinu, ale já jsem si vždycky říkal, proč bych to dělal? Protože představte si, že chcete investovat. Proč byste investovali do Coinbase, pokud nevěříte Bitcoinu? Protože pokud Bitcoin spadne, spadnou vám všechny shitcoiny, altcoiny a Coinbase je mrtvá. Tak proč bych si tu Coinbase kupoval, když si můžu koupit přímo tu akcii toho Bitcoinu a to je ten Bitcoin. Jo? A teď jako, je teda spojitost nějaká mezi tím, kolik stojí ten samotný Bitcoin a jak se daří té síti? Protože to je to, co zkoumají ty modely. A podle mě ta touha není zas tak blbá, jo? Jasně, já vím, teď zas na mě přijde stroukal a zbije mě, že to určuje jenom nabídka a poptávka. Já vím. Pepa Tětek kdysi tomu taky docela fandil, jo, tomu stock to flow. Pak jako jsme došli k tomu, že prostě nabídka a poptávka. Jasný. Ale, jo, rozumíte, mě to nedá prostě. To, že on zkoumá, jak rostou adresy, na kterých je třeba, hele, jsem se díval, co on řeší, jako aspoň rámcově v tom článku, on se dívá, jak rostou adresy, kde je aspoň jeden bitcoin, jak rostou adresy, kde je aspoň 0,1 bitcoinu, jak rostou adresy, kde je 10 bitcoinů a hledá to v tom ty zákonitosti na základě toho, jak to roste v čase, jo? A docela mu to docela pěkně vychází, jak roste hash rate a s tím souvisí, jak roste ta cena, že jak přibývají lidi, kupují si bitcoin, chápete, jo? Čili k čemu jsme došli? Dá se to modelovat? Nevíme. Víme akorát to, že je to extrémně zábavný. Přátelé, já vám děkuji, to je konec hlavní části, cenové modely. Nedozvěděli jsme se nic, ale snad jste se dobře bavili. Na zdraví. Tak. A my, no, mám zpoždění teda, ale ty zprávy jsou stejně takové, jako to bude rychlovka. Takže, přátelé, kam jsem si to dal? Já jsem si posunul tady ikonky, ale jsem to neudělal úplně dobře. Ty vole, tak jsem blbej. Nebo jsem to vyhodil. A.
Ano, přátelé, my si dáme Coinespresso Live, to znamená přehled takových zpráv, co jsem nestihl pokryt minulý týden v rámci Coinespressa, nebo co vyšlo až potom, což byla zrovna tahle ta zpráva, protože to mě docela mrzelo, protože jsem viděl Coinespresso a den na to, nebo možná ještě večer vyšlo to, že SBF-ko sem dostal 25 let. 25 let za mřížima, rozhodl o tom tedy soud. Zakladatel zkrachovalé kryptoměnové burzy FTX, Sam Bankman-Fried, si u soudu v New Yorku vyslechl rozsudek 25 letům odnětí svobody vězení. Porota už loni v listopadu uznala Bankmana-Frieda vinným ze zpronevěry, kterou úřady označily za jeden z největších podvodů v americké historii. Bankmanu-Friedovi hrozilo až 50 let. No, ono se říká, že jako dostal málo. Já nevím, já si nedokážu představit ani jedno. 25 nebo 30 let mi přijde prostě, nebo 50, prostě to je všechno šílený. Já nedokážu posoudit, co je jako fair nebo není. Ta velká výhoda, ale ono naštěstí došlo k tomu, že ti lidi budou z velké části vyplaceni. Jo? To se jako u jiných skemů nestalo a ta jeho obhajoba tím argumentovala, protože ono to vypadá, že dostanou nějakých 90-95% toho, co na tom FTXu měli, až na to, že se to vlastně měří v době, kdy ten trh byl sesypanej a měří se to ve fiatu. Jo? A to znamená, vy kdybyste ten Bitcoin měli, tak jste s ním mezi tím vyjeli na trojnásobek. Teďka dostanete jenom to, co tam někdo, protože to je klasika, jo? To se stalo i jinde, v těch jiných soudních sporech, myslím na Celsiu. Já jsem tady taky zmiňoval v nějakém díle, že ti lidi budou odškodněni na tom Celsiu a že dostanou prostě třeba 30-40%, pak mi lidi psali, no jako jo, akorát, že ve fiatu a ne úplně všechno, takže ve výsledku jsou vlastně vypláceni z toho Celsiusu na těch nejnižších cenách a dostanou vlastně velmi málo, jo? Že to vychází na nějakých třeba 15-30%, jak kdo, jo, tam je to ještě různý podle toho, v čem jste to měli, já si to teďka přesně nepamatuju, ale tady dojde k tomu samému, jo, spousta lidí skutečně bude odškodněná a dostane ty peníze zpátky, ale říkám, dostane to v tom fiatu v době, kdy Bitcoin stál asi 20 000 dolarů, takže jim uletěla celá tady ta raketa, jo. Prokuratura pro zakladatele FTX navrhovala trest ve výši 40 až 50 let vězení, zatímco jeho obhájci označovali za adekvátní trest ve výši do 6,5 roku vězení. Tak to zase jako prr, jo? Zase jako za to gamblení tam s uživatelskýma vkladama. To je spíš štěstí totiž, že oni ty peníze mají na tu výplatu, jo? Protože k tomu se dostaneme. Soudce Louis Kaplan odmítl tvrzení Bankmana-Frieda, že zákazníci FTX ve skutečnosti nepřišli o žádné peníze a uvedl, že odsouzený během procesu opakovaně lhal. Dodal, že Bankman-Fried neprojevil žádnou lítost. Bankman-Fried podle prokuratury nezákonně používal peníze klientů FTX vlastním účelům, včetně nákupu luxusních nemovitostí v Karibiku. Ano, víme, to byl ten jeho bahamský byteček, kde sdílel domácnost s 10 lidmi, kde společně žili v polyamorním vztahu, fetovali nějaký ketamin a jedli okurky, protože to byli vegani. Teda to aspoň tvrdil teda. Buví, co s těma okurkama? No, to je jedno. Věděl, že to, co dělá, je špatné, řekl Kaplan. To byl zřejmě, to má zřejmě nějaký český původ, ten soudce, těžko říct. Nebo je to Kaplan. Věděl, že to je trestné. Lituje, že velmi špatně odhodl pravděpodobnost svého dopadení, ale k ničemu se nepřizná, dodal soudce. Bankman-Fried před soudem uznal, že chyboval, když v FTX nevytvořil tým, který by se věnoval oblasti řízení rizik, což prostě, když tradujete, není úplně rozumný. Popřel ale, že by se pokusil někoho vědomě podvést nebo že by ukradl peníze svých zákazníků. Tvrdil, že jeho cílem byl rozvoj kryptoměnového trhu, nikoli v krádež peněz. No. Nevím. Hele, já si teda myslím, že on nechtěl nikoho okrást, jo? To říkám od začátku. On prostě myslel, že vezme ty uživatelské peníze a že budou tak chytří s tím týmem, že prostě vygamblí víc, jo? A to se prostě nepovedlo. Tak jakože, ne, že by ho to omlouvalo, ale já si myslím, že on nezakládal FTX na to, aby obral peníze, jako obral ty lidi o peníze, že by jako vybral peníze a zmizel, klasicky jako nějaký ponzi schéma, jo? Že by jako ne, já si myslím, že on skutečně možná chtěl i přinést jako nějaký nový produkty, inovaci, ale hlavně si myslel, že je chytřejší než trh. Jo? A řekl tam té
své přítelkyni, hele, tady máš tady gambly, musí tam být prostě zítra 10x tolik. Oni to prostě posrali, jo. Říkám, toho neomlouvá, jenom prostě ten týpek je evidentně magor, on jako, nebo magor, on není úplně normální, že jo. Taky bral nějaký léky, do toho fetoval. Takže zase opakuju, nechtěl bych ho obhajovat, jenom říkám, že ten primární záměr podle mě nebyl jako krást. To jako on to akorát to prostě zpronevěřile pojebali. Tvrzení obžalovaného, že zákazníci a věřitelé FTX budou odškodněni v plné výši, uvádí se totiž 95%, možná i 100%, uvedl Kaplan. Zloděj, který odvede svůj lup do Las Vegas a úspěšně vsadí ukradené peníze, nemá nárok na snížení trestu, protože použije své výhry v Las Vegas na splacení toho, co ukradl, poznamenal soudce. Protože, tady vyšel ještě jeden článek, že mu se po haluzi povedlo dobře investovat. Správce padlé kryptoburzy prodává 2/3 jejího podílu v nadějném startupu Anthropic za $884 milionů. I díky tomu vyplatí bývalé klienty. Jo? Oni prostě po haluzi se dostal k nějaké příležitosti, kde jako na tom vydělal a díky tomu má vlastně peníze na to, aby ty lidi odškodnil. Ale je to spíš vlastně haluz, no? Proto to popisuje jako Las Vegas. Klíčovou roli v celém příběhu navíc hrála i umělá inteligence. Šéf burzy FTX totiž $500 milionů, které získal od investorů, použil v roce 2021 na nákup desetinového podílu ve startupu Anthropic, který je dnes zdatným konkurentem společnosti OpenAI a jejího ChatGPT. 2/3 tohoto podílu jsou nyní na prodej, blablabla. Prostě on to prodá, aby ty lidi odškodnil. Tak. Další taková zajímavůstka je, že Fake Toshi, čili Craig Wright, který se vydával za Satoshiho, respektive roky tvrdil, že Satoshi Nakamoto, tak má obstavený účty, protože ten soudce rozhodl, že mu zmrazí jeho různý aktiva na různých účtech celosvětově asi za $7.4 milionů, což mi přijde jako docela brutální, protože on se snažil těsně předtím, než ten soud s tou kopou, která ho žalovala, on se snažil tam dojít k nějakému mimosoudnímu vyrovnání a oni to odmítli a řekli, že se soudit chtějí. Oni to chtěli uzavřít. Oni prostě chtěli slyšet do toho soudu, že on není Nakamoto. Nicméně, on potom dělal nějaký čachry a převedl nějaký svůj podíl z firmy, převedl na jinou firmu a dělal tam prostě nějaký takovýhle brikule, jak se říká. No a ten soud samozřejmě věděl, že tam jde o to, že mu se nechce jako platit ty soudní výlohy, takže mu zmrazil nějaký jeho účty a možná i nějaký jako, nějakého jiný aktiva po světě v celkové hodnotě $7.4 miliony, což teda nevím, jestli budou jako soudní výlohy, jo, nebo to je docela dost peněz, to snad ten soud tolik nestál. Každopádně má, proto jsem psal, že má utrum, nebo jinými slovy má poprdeli, protože zkrátka teďka nemá přístup k těm penězům, protože to má zkrátka obstavený zmražený. Dobře mu tak, já mu to jenom přeju, protože ten člověk v podstatě šikanoval bitcoinery posledních asi 10 let. Hele, to je od pohledu sympaťák, že? Dobře mu tak. A poslední věc, která mě teda extrémně pobavila. Dominik psal, nesměj se cizímu neštěstí, pokud tě každý soudný člověk na světě, co o tom něco ví, nevaroval, pak se klidně směj. To je voda na můj mlejn samozřejmě. To je nahrávka, Dominiku, já moc děkuju. V podstatě... Něco si spravím. Tak. Tady totiž týpek vydal... To je to pod tím, já to tam mám akorát rozklíknutý. Vydal takový srdcerivný prohlášení o tom, že po strašně dlouhé době oznamuje jako věc, která se mu jako neříká snadno a dělá to s těžkým srdcem, prodává svou opičku, které říkal Salazar. Jo, to je jedna tady z těch jako opic. S tím, že k tomu píše takový fakt, jako úplně bych se mu vysmál, že to je prostě pro něho těžký, že jeho děti ho znají jako tu opici, že svou ženu potkal, když byl ta opice, první dítě měl, když pořád nosil tuto opici, že byla jeho prodloužením nebo rozšířením část jeho. Kámo, už tady bych mu dal facana zednickou. Víte, co je zednická? To je tak tím hřbetem. No, takže, že procestoval celý svět s opicí, tady s tou opicí v kapse, že chodil do těch nejvíc luxusních hotelů, zažil ty nejšílenější noci jako v nightclubech,
nejkrásnější pláže, bla, bla, bla. A že teď je hrozně nasranej, ale že prostě to tak spadlo, ta cena těch NFTček, že to prostě prodat musí a zachovat nějakou cenu a že za to celý může samozřejmě Blur, jo, tady. A což je NFT marketplace, který vznikl, myslím, někdy v minulém roce. A oni teďka, tady ti držitelé, obvinujou ten Blur z toho, že díky vzniku toho Blairu a toho celého toho business modelu, oni jsou teďka chudí, protože cena té opice spadla z 85 Ether na 12 Ether. A to celý kvůli tomu, že teda dle jejich slov vzniklo tady to nový tržiště. A co teda požadují? Požadují, aby okamžitě byl Blair vypnut, aby se to zavřelo, a všechny NFT kolekce, které jsou tím jako nějakým způsobem postiženy, aby byly refundnuty, aby jim vrátili peníze, že chce, aby se omluvili Yuga Labs, což je ta společnost, která stojí za těma opicema, a aby všichni, co drží nějaký asety v tom Blur týmu, sell all remaining assets held by any members of the Blur team and publicly denounce, aby se zbavili všech asetů, co v tom Bluru drží, a aby se asi distancovali od toho Charlotte Funga, což je asi ten zakladatel toho Bluru. No. No to je jedno. Dneska 28. března 2004, jo, Pac-Man, tak se říká tomu týpkovi. A Pac-Man to je ten zakladatel toho tržiště, že on se odmítá jako přiznat to, že na to měl vliv, že kvůli němu to spadlo všechno na nulu, bla, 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 a prostě brečení, tady se mu lidi smějou, Adam Black mu řekl, že pořád to může použít, že stačí použít jako right click a save a pořád tu opici má. A tak je tady prostě jako trolili. A čili hodně NFT slzíček. A já jsem se musel podívat, o co v tom Blairu jde, takže jsem si to našel. Už poměrně starý článek z 6. června 23. A tady se řeší, jestli ten Blair skutečně zhodil ten NFT market. A jako takhle, pokud něco neustojí to, že vznikne nějaký tržiště, který je prostě likvidnější, tak ten trh je asi docela slabý sám o sobě, že jo. O co tam šlo? V té době byl největší tržiště OpenSea a ten Blur přišel s tím, že vám nabídl v podstatě odměny za to, že jste obchodovali, jo. Tam byl jednak, vy když jste udělali trade na tom Blairu, tak jste dostali nějaký tokeny za to, že jste to udělali. Takže vás to incentivizovalo k tomu, že jste to pořád flipovali. A tam vzniklo strašně moc wash tradingu. Jo? To znamená, lidi si to prodávali tam a zpátky a tam se tím pádem nesla nějaká likvidita, a protože tam samozřejmě byl token, který byl ze vzduchu, že jo, prostě tam uděláte projekt a natisknete si miliardu tokenů, a oni takhle rozdávali ty tokeny těm lidem, kteří obchodovali. Takže oni vlastně jako farmili, oni farmařili ten token za ty trady, a to podle mě samo o sobě přece nemůže ani zhodit tu cenu, jo, protože kdyby to jelo nahoru a kdybyste si to prodávali sami sobě, tak jste prostě pořád jste mohli farmit ten token, plus kdo měl nějaký množství nějakých tradeů, tak samozřejmě klasicky se jak kdyby kvalifikoval do nějakého airdropu, klasika. Prostě hraješ si u nás, dostaneš naše bezcenné žetonky na hraní. Takže prostě co se stalo, ten Blur okamžitě přeletěl tou aktivitou OpenSea, všichni začali obchodovat tam, protože farmili ten token a spolíhali na ten airdrop. A blablabla, OpenSea and another investment, Blur finally token, February, Blur immediately leapfrogged OpenSea, přeskočil OpenSea, jsem říkal. Všichni tam začali obchodovat, prostě obchodovali se tam ty opice, všechny ty other side landy z toho metaverzu, který doteďka neexistuje mimochodem, což jsem říkal, že tak bez tak jako dopadne. I když jako já jsem jako myslel, že aspoň něco pustí, zatím to pořád teda nefunguje. To už nikoho nezajímá, to už jako, to je úplně mrtvolný, tam už nic nebude. No, takže co? Takže se tam prostě voštradovalo, tam a zpátky, farmily se ty tokeny, ale celý to stejně bylo short-lived, jakože to vlastně moc dlouho nežilo, a pak to upadlo, protože asi došly tokeny, nebo nevím. A s tím, že si začali ti lidi stěžovat, že ten Blur jako utrácí miliony dolarů, no neutrácel, protože oni jenom vzali jako tokeny, který na ty lidi nahodili, ten token se začal obchodovat, získal cenu, to reálně nebyly miliony dolarů, oni si to natiskli ze vzduchu, tak jak funguje většina těch projektů, prostě to vytvoříte, jo. A
Takže lidi tam obchodovali a tím jako dle slov takových těch NFT sběratelů to jako poslali celý k nule. Všechny ty NFTčka šly prostě najednou k nule. Podle mě je to blbost, protože no tak co, tak jakože kvůli tomu, že se to zlikvidnilo pomocí dalšího tržiště, tak kvůli tomu ty sbírky šly na nulu. Pokud to je stejný, jak kdyby jako máme Bitcoin, přijdou NFTčka, přijdou ETFka, začne se to obchodovat na Wall Streetu, takže se přinesla nějaká nová likvidita a pokud by to ten Wall Street jako sešlapal k nule, tak ten Bitcoin prostě neměl tu cenu. Prostě nemá tu cenu. To je úplně to, že se to zlikvidní a přinese se tam prostě to obchodování, ty objemy a dostane se to na nulu, tak to znamená, že to vlastně vždycky mělo stát nulu. Jako, já to nechápu, co ten jejich argument, jo? Že oni tady píšou něco jako, že když incentivizujete ten dumping and bidding low a nabízíte za to tokeny, tak je jasný, že to prostě pošlete dolů a to, kdyby to mělo tu cenu, tak si to tu cenu zachová, to samozřejmě žádnou cenu nemá. A ten, ten zakladatel toho Bluru jako napsal, že běžně to jako nekomentuje, ale že prostě začali s tím biznesem, jako, nebo že to spustili 22. října, od té doby u některých sbírek ty floor prices šly nahoru a u některých šly dolů. A takže tak prostě standardně funguje trh. A že to, že do toho vnesli nějakou likviditu pomocí airdropu, bla, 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 že by zkrátka nemělo být jako vliv na to, na ty floor prices. Jo, když ceny těch asetů jdou nahoru, tak lidi prostě neřeší ten root cost, to, co to jako způsobilo, ale v okamžiku, kdy to padá, tak hledají nějaký důvod, proč se tak děje. Já s ním souhlasím. Já vůbec netuším, proč by to zlikvidnění, protože, hele, dívejte se, já jsem to psal na ten Twitter, celý ten trh s těma NFTčkama je notoricky nelikvidní, jo, protože, prostě proč, no tak si to koupíte, držíte to, tam je tak málo obchodu. Když se podíváte třeba na NFT price floor, mě vcelku baví to analyzovat, tak za posledních 24 hodin máte na Bored Ape Yacht Clubu 86 obchodů celkem. A to je mimochodem velký číslo. Tady standardně svítilo třeba 3. Třeba na Autoglyphs, což je třetí největší sbírka, co se týče market capu, máte 0 obchodů za 24 hodin. 0. To je absolutně nelikvidní. Vemte si, kolik se jako zobchoduje Bitcoinu. To jsou jako miliardy dolarů denně. Jo? U CryptoPunku se za 24 hodin zobchodovalo 11 tradeů. 11. Jo? To ještě ten Bored Ape, to je to fakt jako extrém těch 86. To je vlastně jako highly liquid. Takže to, že se tam vnesla likvidita, mělo být podle mě... Tím se to celý urychlilo. Podle mě, jako můžem tomu Blairu poděkovat za to, že vlastně jenom jako zkrátil to utrpení všem, protože pokud se tam najednou jako dostalo to obchodování, no tak je to jako, ten trh se začne chovat efektivněji zřejmě. Jo, nevím, jako, ale možná říkám úplný blbosti, ale přijde mi to tak, že celý to hodně žilo z toho, že s tím vlastně nikdo nic nedělal. Jo, vy jste si to koupili, tak jste to jako nějak hodlili, moc těch, a teď to mají, většinou to mají jako... Ty opice mají jako ultra bohatí lidi, nebo hodně bohatí, protože nedáte jenom tak jako milion za obrázek, jo? I ten Petr Mára, když ho prodával, tak ho prodával za 4 miliony, což bylo to nejlepší, co s tím mohl udělat mimochodem, jo? Vystoupil z toho brzo. Mně akorát se mě nelíbí, teďka se o tom bavili lidi na Twitteru a psali tam jako, že toto vlastně jako... Že pro něho to jako splnilo ten účel a to jako já beru, že na tom jako vydělal, ale ta debata byla přece o něčem jiným. Já jsem taky říkal, že se na tom dá vydělat, když to trefíš, samozřejmě. Ale bavili jsme se o tom, jestli to jako k něčemu je, jestli tam ten use case je, jestli tam ten use case bude za 10 let. A já jsem od začátku tvrdil, že ne, že je to jako nějaká finanční spekulace s obarveným altcoinem. Jo? A teď jako se jede takový to, no ale to pro toho Petra vlastně, jo, jako když to je v pořádku. Jo, ale pak se teda bavíme jako o spekulaci a gamblu, dobrý, ale nemůžeme se teda hádat asi o tom, jestli to jako někdy k něčemu bylo, protože podle mě ne, ten use case, hoši, to byl hit v roce 21, sedíme tady v roce 24 a to nikdo na nic nepoužívá, to prostě žádný use case nenašlo, jo. No nic, to se trošku opakuje, je to takový můj vítězný taneček, ale třeba ještě ne, třeba se to ještě vrátí. Ale pak tam někdo právě psal, že pokud trh nedokáže zvládnout nějaký jako hráče, kteří vytvoří na něm incentivizovaný model, respektive incentivizovaný model na
jako kdyby na tom marketu s těma NFTčkama, pak ten market je prostě slabý. It is a weak market in the first place. Přesně tak. Jako vnesli do něho likviditu a tím ho akorát rychleji zabili. To asi jo. On by prostě umíral deal. Takže tady to Pacmanovo vyjádření, někdo píše na Twitteru, čekaj, tak to ne, to si schovám. A poslední pohled je na to, jak ty NFTčka mimochodem teďka vypadají. A to je zajímavý, protože Bored Ape ušel na 11 Ether, je tam docela slušný drop za poslední měsíc. Za poslední měsíc to, podáme to v kryptu, to máte z 20 na 11, takže tak jako slušná kapitulace. Když dáte all, tak jsme 11 Ether, v dolaru je to, hoši, ale to je pořád to stojí milion, jo? Tyjo, ale ráno to bylo třeba ještě za 42 tisíc. Kolik je 38 tisíc dolarů? 38, raz, dva, tři, USD. Já jsem se, 893, ale ráno to bylo ještě za milion. Takže za dnešek padl o 100 tisíc. No, člověče, to je hustý teda. Takže Bored Ape, ale jako pořád, floor price za milion, ta opice. Pff. A to teda u CryptoPunků jste pořád na 42 Etherech. 42 Ether v dolarech teda... respektive... No, v korunách 3 miliony. Jakých 140 tisíc dolarů. To je šílený, to pořád stojí jako 3 miliony ten CryptoPunk. Jo, ale jako... Pomalu, ale jistě. To teď tady byl dokonce nějaký růst, jo, od nějakého října. No, ale hej, to se díváme na ty prominentní... Na ty prominentní NFTčka, NFT série. Ten zbytek je úplně mrtvolnej, jo, to je jako úplná hrůza. Kicome, ty jsi takovej farář, furt mluvíš o tom samém hodiny a udržuješ víru u nevědoucích. A samozřejmě máš v kapličce kasičku, haleluja. Přesně tak, to je pravda, a tu kasičku musíme přečíst, protože já do té kasičky navíc dostávám vzkazy. Takže si to pojďme přečíst. Hele, mě samozřejmě baví sledovat, jak ten NFT jako floor, nebo ten celý NFT market padá, protože jsem říkal, že k tomu dojde a teď je to tak, ano, jako ano, po letech můžu říct, že jsem snad měl pravdu, i když já si myslím, že se pořád může stát, že se to v nějaké fázi vrátí, jako třeba právě NFTčka na Bitcoinu, kde zažili si nějakou spekulativní mánii a dost možná ještě jednou přijde, jo. Já jenom chci jako se tady poplácat po zádech, že jsem jako před pár lety říkal, že je to kokotina a zatím jsem si stál a podle mě jsem dobře udělal. A hlavně si vemte, v době, my jsme tady v době, kdy Bitcoin je víceméně u svého all time high, jo, jakože dneska dobře, jsme čtyři, dobře, propadli jsme se o nějakých 18%, ale jako ten Bitcoin je zpátky víceméně tam, kde byl a ty NFTčka jsou v prdeli, jo? Rozhodně nejsou tam, kde byli. Tak, kde jsem skončil? Saxoškola.cz posílá 123 456 satoshi, děkuju. To je z prasátka za 4 roky, co tě sleduju. A saxoškola je jako škola na saxofon, že já jsem saxofonista, to nevím, jestli víš nebo nevíš. A to, když si mě sleduješ 4 roky, bys tady mohl vědět. Mám se tam podívat, co tam je, prodáváte saxofony. Až bude Bitcoin na milion dolarů, tak si koupím Yamahu. To teďka mám totiž klasickou prostě Amaty kraslice, české, že jo, z Amátky. Je to nějaký klasik deluxe saxofon, jako z kraslic. Ale až bude Bitcoin za milion dolarů, tak si koupím Yamahu. A budu, pak budu duo Yamaha. Solo. Nic, už musím skončit, už mělu fakt nesmysly. Duchař posílá 5000 satoshi, Kikome, je to duchař bez háčku. Aha, takže duchar. Dobře, duchare, OK. Marian posílá 5000 satoshi, malíř krása, na sklep dej vědět, je to sice daleko, ale zkusíme to nějak vymyslet, rád pomůžu. Dobře, dám vědět. Minimálně třeba nějakou online konzultaci. No, víš co, bude to vlhký a potřebuji vědět, co s tím, jen poradíš mě. Anglik posílá 5000 satoshi, dnes zábavný a zajímavý stream, taky jsem rád, že patronům přístupníš víc placené, jsi zpřístupnil víc placeného obsahu, díkec. Jo. Jak říkám, ještě bych tam chtěl, pokud to dobře půjde, tak bych tam chtěl jako trackovat tu přeměnu toho sklepa na to studio, ale začíná to u toho, že musím vůbec vědět, jestli to jako půjde, jo, takže u toho začneme, do konce dubna vydám první video, bude se to jmenovat sklep, sklep 01, nebo sklep pilot,
Bude to něco se sklepem, jo? Mato posílá 5000 satoshi. Díky Tytulpas. Díky Tytulpas taky. Spike Six posílá 10000 satoshi. Shine on you crazy lightning. Děkuji. Robert H. posílá na pivko díky za tvou práci 6666 satoshi. Přátelé, děkuju vám. Bylo to dneska vyčerpávající, jak pro mě, tak pro vás zřejmě. Hlavně jsem vyčerpal pivo. Ještě tady trošku mám. Klasicky jsem přetáhl, ale na to jste si asi zvykli. Můj poslední statement. Cenový modely jsou fajn, je s nima zábava, ale neberte je vážně. Prosím vás, nepište na Twitter, že jsem šarlatán, že jsem tady jel prostě 2 hodiny Jolandy. Mě to jenom baví se v tom rýpat. Vím, že některý z vás taky. Pokud někdo objeví nějaký zázračný model, který skutečně predikuje plus minus cenu Bitcoinu jenom dobře, já si myslím, že na tom trošku něco být může. Kvůli tomu, o čem jsem mluvil, že to je technologie Bitcoin, která sama o sobě má vlastně akcii, a to je ten Bitcoin, nebo respektive Satoshi, a proto může být jakoby zajímavý sledovat, jak se to rozvíjí v tom čase. Klasicky se tady na závěr opakuju, protože jsem chtěl vymyslet nějaký moudrý závěr a nedaří se mi to, a proto vám na závěr už jenom poděkuju a vzkážu vám, jako vždycky, že peníze nejsou všechno. Mějte se hezky. Čau.